Kangelo je mezinárodní cestovatelská platforma, která spojuje cestovatele a průvodce na jednom místě. Vášní cestovatele zde naleznou unikátní dobrodružství, zážitky a zájezdy po celém světě. Průvodci vytváří vysněná dobrodružství, které sami chtějí zažít a jsou současně skutečnými cestovatele. Neváhejte se stát Kangelo členem a stáhni si mobilní aplikace na App Store nebo na Google Play a nebo jen tak browsejte po nových webových stránkách. Pojď s námi zažít opravdové dobrodružství. Jsme Kangelo, jsme klub dobrodruhů. Je tady další díl našeho cestovatelského podcastu Kengelo klubu, a tentokrát si budeme povídat o Indii. Naším hostem je Katka Kuklíková, která má k Indii velmi blízko a dá se říct, že je vystudovaná indoložka. No, úplně se ještě nedá říct, že je vystudovaná indoložka, ale je studující indoložka a v Indii strávila nějaký čas, řádově asi přes půl roku. Tak snad to bude podnětný pro nás dva, i pro ty, co nás potom budou poslouchat. Tak já už jsem ten úvod trošku jako se zapomněl říct, aby se s námi představila sama. A k tomu všemu tě tady vítám. Díky, díky. Já myslím, že představování netřeba, vyšla rovnou na tu Indii. dobrá, no, dobrá. Takže Indie, obrovská země, druhá nejlidnatější země. Pojďme na ty regiony. Pojďme se podívat nejdřív na specifika regionů, kolik jich máme. Jak je rozlehlá Indie a co jsou pro tebe ty nejzajímavější z geografického hlediska? Mm -hmm. Já asi nebudu mluvit úplně v číslech. Indie zhruba tak nějak by odpovídala rozlohou asi třetině Evropy. A vzhledem k tomu, že tam že je asi dvakrát tolik lidí než v Evropě, tak se dá asi představit, jak je poměrně lidnatá. Nicméně pořád vlastně převaha lidí v těch regionech vesnických, to znamená mimo města. A dalo by se říct, že pokud mluvíme o Indii, tak mluvíme o celém jednom takovém jako mikro až makrosvětě, kde fungují různé podnebné pásy pomalu a různé i geografické území. Na severu jsou velmi vysoké hory, Himálaje, potom vlastně to přechází v takovou spíš rovinatější až velmi suchou krajinu. No a potom, když si vememe, co tam je dál, tak vlastně na jihu je taková krajina opravdu tropická, tam se pěstujou plody tropický, roste tam čajovník, vlastně jsou tam takový ty krásní zelený kopečky, to, co lidi jsou zvyklí nebo znají z obrázků na Sri Lance, vlastně takový ty čajoví keříky. Takže já jsem tak nějak, jako, když jsem se snažila si to schrnout nějak pro sebe velmi lapidárně, tak jsem si říkala, že jsou tam vlastně hory, pouště a, a čajovníky. Ale samozřejmě, jako můžeme si představit velkou diverzitu, Indie má i nějaké ostrovní území, to znamená, tam jsou potom rybáři, Indie má i různé kmeny, které vlastně přišly z Afriky, a nebo jsou naopak blíž Tibetu. To znamená, že jako schrnout Indii v jedné nebo dvou větách je velmi obtížný, ale já bych řekla, že téměř cokoliv si dokážeme představit je v Indii a ještě je to potom ověnčeno mnoha barvami. Indie je velmi barevně pestrá. Já bych to zkusil. Indie je takový svět sám pro sebe hmm. a je to země, která by vlastně mohla mít svůj vlastní planetu. To je poměrně poetické a vtipné a trefné. <laughs> tak to jsem rád <laughs> a zároveň si mi připomněla ostrovy. Že? Indie má ostrovy, hmm. kromě známých andamanských, taky eh, Lakadivy. Lakšvadý, ano a potom ještě Diu. To je takový jako bejvalý portugalský území, tuším. Tak o tom jsem nevěděl, já jsem hmm. chtěl zamachrovat s těmi lakadivami, že opět jsou malé divy, ty jsou známé, hmm. ale lakadivy vlastně nikdo moc nezná. Andamany mě osobně třeba moc nenadchly. Jakože, kdyby se dostalo na ostrovní území, tak podle tebe nejzajímavější je které? Já bych spíš asi zkoumala tu pevninskou Indii. Právě myslím si, že pro cestovatele, který přijede do Indie, by mohlo být poměrně zajímavý udělat si takový ten uh, obrázek o tom za prvé, jak vypadají horské oblasti a to, jak vlastně ty suchý, to znamená ladak, to je taková, uh, jako, tam jsou vysoké hory, ale zároveň tam moc neprší, to znamená, je to taková krajina horoskopouštní. Potom vlastně v Himáčal Pradeši nebo v těch severovýchodních státech, tam je taková, řekněme, jako velmi uh, zajímavá horská krajina, ale spíš vlhká, tam Vymáčel Pradeši rostou pomalu ve třech tisících metrech nad moří, nad moří Jabloně. To znamená, to je taková jako horská zelená krajina. Potom vlastně poměrně asi zajímavé by bylo, a k tomu se možná dostaneme později, si podívat i na nějaké ty památky kulturní, architektonické a potažmo jako na nějaké náboženské stavby, No a potom vlastně ta Jižní Indie, to je takový svět i pro sebe sám, protože mluví tam jinýma jazykama, mají tam jiný písmo, mají i poměrně specifickou kuchyni. A je to oblast, která je velmi známá i kořením. To znamená, že potom člověk může i něco třeba přivíst z cest domů a vzpomínat na Indii podle vůní a chutí. Je pravda, že já sám jsem byl v Indii několikrát a musím potvrdit, že to země na kterou by nestačil ani jeden celý život, hmm. že opravdu nesmírně, jako pestrobarevná. Jenom když se zmínila jablka, tak to je jedno z nejdražších ovocí vlastně v Indii. Je, ale přitom těch jabloní je tam hodně, ale oni jsou spíš na vývoz, no asi. <laughs> Indie, tjo. I ten jih, neuvěřitelně bohatá, strašně moc přístavů, koloniální historie. Možná tu si pojďme ještě probrat. Po roce 1948 byla nezávislost? 47. Ajajaj. To je v podstatě to tež. Tam vlastně v tomhle hrála nějakou roli už druhá světová válka, kde vlastně se nějak po druhé světové válce se vlastně vykrystalizovala ta myšlenka, že by Indie měla být samostatná, protože původně Indové nemířili tak vysoko, původně vlastně spíš chtěli určitá jako vyšší práva v rámci Commonwealthu, ale nepotřebovali svůj stát nebo neverbalizovali to takhle. No a potom vlastně časem se i vykrystalizovala ta myšlenka, že vzniknou dva státy, a to Hindustán a Pákistán, které budou, které budou vlastně rozděleny na základě převažujícího náboženství. Možná ještě dobře říct, protože to se zase tolik neví a tolik se o tom nemluví, že vlastně v Indii nebyly jenom Britové, v Indii byli například i Portugalci, v Indii byli i Francouzi. A to znamená, že doteďka máme území nebo máme nějaká města, která jsou přesně spíš v takovém tom koloniálním duchu, ale portugalském nebo francouzském. Takže vlastně, když se někdo podívá na Goa, nebo i v jižní Indii, některá tam města tam fakt jsou uh, jak kostely, tak potom nějaké takové ty správní budovy, úplně jak vyšité prostě uh, z portugalského žurnálu, a potom je vlastně pondičary, což je spíše uh, ta francouzská část. Takže Tohle to je potřeba, taky asi připomenout. Přesně to jsem měl na jazyku. Já jsem chtěl, jestli řekneš Pondičary. Mně mm -hmm. mě to město uteklo, takže doufám, že se tam někdy podívám, protože nedaleko je taková zajímavost taková Euroville. Doufám, že se k tomu taky dostaneme. Máme toho poměrně dost před sebou, mm -hmm. ale když jsme tu Indii probrali tak jako letem geograficky, tak bychom se měli podívat i na tu náboženskou část, což mm -hmm. je hodně komplikovaný téma. Jo, to je téma na několik semestrů. <laughs> Ale tak nějak to shrneme. Vlastně většina Indů o sobě řekne, že jsou hinduisti. To je zhruba 80 lidí. A to neznamená jednu věc, to znamená, ty lidi žijou v nějaké tradici, kterou jim většinou předala jejich rodina, kterou si pak třeba ještě nějak upraví a prostě mají nějaký soubor jednak rituálů a jednak většinou i nějakých svých jako oblíbených božstev, ke kterým se přiklánějí, když buď se nějakým způsobem jako si něco přejí, nebo i občas se stává, že vlastně potkala jsem i takové jako školu, kodolivé indy, kteří vlastně k tomu svému božstvu se obraceli, když jim někdo ublížil a jako vyžadovali od něj trest pro tu danou osobu. Ale to hinduistické náboženství vlastně jako z pohledu potom nějakého akademického vlastně není asi jedním homogenním náboženstvím. Přesto vlastně většina, většina indů vám řekne, pokud se jich zeptáte na, na to, jako jaké je jejich náboženství, tak řeknou, že jsou hinduisti. Pak menší počet je, menší počet je muslimů, to tuším, že podle posledních nějakých jako sčítání bylo kolem 14 i když spíš asi to číslo roste. No a potom vlastně jsou zastoupená taková, dalo by se říct, menšinová náboženství, která jsou prostě kolem 1-2 obyvatelstva. V Indii máme křesťany, v Indii máme sikhy, a v Indii máme i buddhisty, ty jsou vlastně spíš v těch horských oblastech Ladaku. No a potom máme v Indii i džinisty, a máme v Indii i lidi, kteří jako oficiálně se nehlásí k žádné víře. To znamená, ta směsice je pestrá, vlastně to je asi na Indii i poměrně jako zajímavé, že i přesto, že jsou tam občas nějaká jako tření nebo prostě napětí, tak pořád na to, kolik se tam vyskytuje různých náboženských skupin, tak vlastně ta pospolitost tam pořád nějak jako je schopna fungovat stále jako jeden, byť velmi chaotický celek. Já si trošku vyčítám, že jsem tak utekl z té historie k tomu náboženství, ale mě děsí představa vlastně podcastu o Indii, protože je toho strašně moc. Ale když jsme teda naťukli hinduismus, islám, to jsou takové ty dvě hlavní náboženské sféry, které v Indii jsou, hmm. rozdělení Indie a Pákistánu, tak ta historie vlastně druhé poloviny 20. století se upínala jakým směrem? Pákistán byl východní, západní, byla tady Indie. Jak to pokračovalo? No vlastně ta opozice Hindustán jako země teda hindů a Pákistán, jakožto teda ta opozice země spíš muslimů, tak tam měla vlastně dvě části, to, co dneska známe jako Pákistán, a to, co dneska známe jako Bangladeš, což bylo i poměrně jako zajímavý z hlediska asi nějakýho udržení státní formace, která nemá souvislost geografickou, že to byly opravdu dvě oddělené území. No a vlastně při nezávislosti se stalo to, že samozřejmě, jak se kreslily ty mapy toho, kde bude hranice mezi tím Hindustánem a Pákistánem, tak ty mapy úplně nekopírovaly to, jak skutečně žili lidi. Takže vlastně docházelo tam k obrovským exodům, že vlastně hinduisti, kteří žili v Panžábu, ale žili v Panžábu, který byl přepůlený a žili v té pákistánské části, tak se stěhovali do Dili, případně teda jako jinam do Indie, ale v, Dili mají velkou vlastní čtvrť na západní straně Dilí. No a naopak zase pokud byli nějací muslimové, kteří se vyskytli v tom Panžábu v té indické části, té budoucí indické, tak se stěhovali zpátky a jako v indické kinematografii například je to poměrně jako takové oblíbené téma. Na to partition to je prostě spousta různých jako melodramatických příběhů a bylo to asi poměrně dramatické. Nicméně teďka třeba u mojí kamarádky v Dili to připomínají prostě krabice s nápisama, ve kterých oni se stěhovali teda z toho panžábu západního do panžábu východního, ale jako přece jenom už je to poměrně dost let, takže Uh, jako asi už si to relativně nějak sedlo. Je, je tam vážná rivalita mezi Pákistánem a Indií, potažmo Bangladeší do dnešních dnů, anebo jsou to relativně spokojení sousedé? No, relativně spokojení sousedé to se snad ani nedá nazvat eufemismem, to je mimo. <laughs> Protože já kdybych to chtěla nějak jako trochu bagatelizovat, tak bych asi řekla, že pomalu každý 20 let Indie a Pákistán má mezi sebou nějaký ozbrojený konflikt, co se týče těch hranic. Tam je dokonce i zajímavé to, že mezi Indií a Pákistánem vlastně v Kašmíru není hranice jako taková. Tam je nějaká prostě jako dohodnutá zóna, která jako odděluje ty dvě území a ve které se vlastně teda nějak jako už neválčí nebo prostě se tam s ní teďka moc nehýbe, ale je to jako obrovský geopolitický problém, protože tam jako na tom, jak by měla ta hranice vypadat, ty dvě strany se vlastně asi nikdy nedohodly a nejspíš se nikdy nedohodnou. A spíše je to o tom, že prostě občas tam vybublá nějaký větší problém a občas zase se to trošku uklidní, když ten Problém zase je nějakým způsobem potlačen, ale určitě jako tohle to je jedno z trvale nestabilních území. Ten Kašmír je velmi jako lákavý, na tou nádhernou přírodou, hmm. ale historií, navíc výbornou lokalitou pro lyžování v rámci Indie. Hmm. Ale tady ten svár Pákistánu a Indie asi velmi jednoduchým způsobem by mohla vyřešit Čína, kdyby chtěla, protože i ta si uzurpuje Kašmír. No, tam, tam se vlastně občas dějí takové věci, že někdo nakreslí mapu, na který je to nějak vlastně jinak, nebo že někdo postaví někde silnici, která vlastně jako uh, už vede tím územím, který třeba by bylo nárokovaný. A na druhou stranu, jako asi se dá říct, jakkoliv uh, cestování do Kašmíru se obecně nedoporučuje, takže asi, nebo z pohledu mě jako cestovatele, když jsem tam byla, tak uh, vlastně jako to nebylo až tak tragický, spíš asi eh, to bylo o tom, že vlastně ten Kašmír tím, že je opravdu krásný, protože tam je kombinace těch malebných hor a ještě prostě mukhalských zahrad a potom ještě jezer, na kterých se prohání prostě eh, takové typické špičaté lodi šikary a ještě tam bydlí lidi na housebotech, tak vlastně tohle, Tenhle, tahle celá infrastruktura, která byla zvyklá na to, že tam jezdí nějaký objem turistů, je teď jako nevyužitá. to znamená, že pak, když tam člověk přijede, tak už na autobusovém nádraží je terčem spousty naháněčů a jako pomalu tohle to je taková ta jako nejnepohodlnější část, že jako když už tam přijede nějaký živý západní turista, tak ho každý chce pro sebe a chce jako pokud možno mu co nejvíc toho prodat. Na druhou stranu opravdu, když pak člověk už jede nějakým městským autobusem o kus dál od těch jako nejznámějších památek, tak už jako ty lidi jsou tam fakt vstřícný a jako jasně, dá se, dá se, to asi odečíst i z nějaký gestikulace na ulicích, že prostě ta mentalita je prudší, ale asi to není prostě oblast, kde by se zrovna aktuálně jako člověk musel opravdu nějak bát, pokud je zkušenější a pokud má trošku nějaký radar na to, prostě kam chodit, kam nechodit a jak se chovat. A zase možná jako vyplatí se v tomhle zkušenost z nějakých zemí, prostě zvlášť asi pro ženy, že prostě mně přišlo ve garu relativně přirozený si třeba zakrývat hlavu a prostě místní to kvitovali s respektem. A určitě jako samozřejmě je potřeba sledovat aktuální situaci, to nutno říct ale čím se člověk blíží, tak když se prostě vyptáte v dilí, jestli je fajn cestovat do Kašmíru, tak vám všichni řeknou, že ne. A když jste jako kousek od Kašmíru a zeptáte se, jaký to, jako jestli je to opravdu tak blbej nápad, tak řeknou, jo, lidi jsou tam prudší, ale teď se zrovna nic neděje. A nebo teď se něco děje a to je potom jako potřeba brát na zřetel samozřejmě. Je ještě nějaká lokalita v Indii, která je tak kontroverzní jako Kašmír? Vlastně dalo by se říct, že poměrně nestabilní jsou i území vlastně na severu toho státu, který se celý jmenuje Džamu a Kašmír, ale má vlastně tři správní oblasti. Jedna z nich je Jammu, pak Kašmírská a pak vlastně Ladak. A tam i s tou Čínou není zcela není zcela nějaký takový koncenzus nad tím, jak by to mělo vypadat. A vlastně v Ladacké oblasti, když člověk cestuje a potom i v některých těch severovýchodních státech, tak pokud se přibližuje potom hranicím s Čínou, tak tam se cestuje na permit, že opravdu jako je potřeba si vyřídit administrativně na omezenou dobu a jsou tam checkpointy a vlastně sleduje se, kdo se na těch hranicích pohybuje. A já si pamatuju, že právě když jsem byla v Indii v roce 2017, tak jsem se jela právě podívat na jedno z těch pohraničních jezer, to je jezero Pangongco v Ladaku. Opravdu jako jedno z nejhezčích míst, asi, které jsem v životě navštívila. A zrovna tam byl nějaký incident, že prostě to jezero je rozděleno mezi tu indickou a čínskou část, a zrovna nějaká čínská lodička tam jako přejižděla do té indické a spíš jako. Asi to má různý úrovně od nějakých jako takových lehce pošťuchovacích až opravdu po ohrožující. A prostě zase asi jako všude je potřeba vždycky nějak jako sledovat aktuální situaci, ale opravdu spíš asi sledovatý s ohledem na tu lokaci a ne sledovatý prostě s ohledem na to, že by se člověk ptal lidí, který s tím územím nemají nic společného. Co se historie týče, tak většina Čechů zná jméno Mahatma Gandhi, Indíra Gándiová. Uh -huh. Já jsem až při divadelní hře Václava Havla zjistil, že nejsou příbuzní, když jsem si googlil, teda, že dárek od Indíry Gandhiové, Busta tatínka Mahatma ho vůbec nesedí, že je to vymyšlené a není to tak. Můžeš nám něco říct k těm dvou jménům a vlastně indické historii, jak se to s tím pojí? No, Mahatma Gandhi vlastně to je e, asi pro každého synonymum určitého takového toho pasivního e, odporu, nebo jak to říct, protože to byla poměrně výrazná osoba. On měl právní vzdělání, nějakou dobu působil jako e, právník i v Jižní Africe a vlastně potom se snažil právě e, vytrvalou nějakou jako vytrvalým, ale mírným odporem vlastně prosazovat indické zájmy. On vlastně byl i jakýmsi duchovním otcem nějakého toho konceptu, že Indie by měla být soběstečná, to znamená, on i je znám tím, že rád tkal na kolovrátku a vlastně potom v pozdějších letech svého života chodil velmi asketicky oblečen a vlastně ty oblečky byli z indických, z indických látek. No a vlastně on sám se potom v té samostatné Indii jako politicky, že by dostal nějakou politickou roli, neangažoval. Byl spíš takovým jako duchovním vůdcem, by se dalo říct, toho, toho postupného osamostatňování, i když on sám dlouhou dobu vlastně asi netrval na tom, že by Indie měla být samostatná, spíš právě jako se uh, soustředoval na to, jak by měla vypadat práva Indů v Indii. No a potom otcem Indíry Gandhiové byl Jawaharlal Nehru, což byl první první uh, indický premiér. Je to poměrně zajímavý asi z toho úhlu pohledu, Protože vlastně nějakou dobu to vypadalo, že sice Indie se stala republikou, federativní republikou, ale vlastně stále tam byly určité prominentní rody. To znamená, že nejenom Javadlal Nehru a potom jeho dcera, která byla taky premiérkou, ale vlastně velmi klíčovými osobami byly i její synové. Rahul a Rajiv Gandhi a vlastně doteďka ten klan Gandhiů, kteří teda nejsou příbuzní s Mahatmou, tak je přítomen v indické politice. To znamená vlastně tam jako svým způsobem jakkoliv dochází k demokratickým volbám, tak je tenhle ten zvyk toho, že vlastně nebo nějaký jako přístup lidí k tomu, že ta rodina, která je osvědčená, to, co je politický klan, tak jakože je v ně vkládána nějaká důvěra. Na druhou stranu, když už takhle mluvíme o politice, tak Indie má i poměrně uh, zajímavý aspekt v tom smyslu, že třeba v Jižní Indii jsou poměrně často a poměrně výraznými figurami politiky bývalí herci. Jo? Protože vlastně v Indii známe kinematografii, že existuje Bollywood, ale on kromě Bollywoodu existuje i Kollywood, což je nějaká jako taková alternativa jeho indická. A vlastně je několik velmi výrazných tváří jeho indické politiky, kteří jsou bývalými herci, že zase oni vlastně v tom hereckém povolání si vydobili nějakou důvěru a nějaký kredit a ten pak zúročili i v politice. Takže vlastně i indická politika funguje takovým, řekněme, velmi zajímavým stylem, že vlastně indové asi mají rádi příběhy a mají rádi hrdiny a byli by rádi, kdyby ti hrdinové byli i jejich čelními představiteli, takže zhruba tak. Dokážu si představit, že řada Indů si řekne, že toho chlápka, který právě na motorce podjel dva kamiony, potom stihnu naskočit na dva koně a vystřílet tam x domů za přibližně hodinu, že si ho chtějí zvolit, protože je to prostě člověk, který umí. Hmm. Oni opravdu jako ti filmoví hrdinové v Indii se byl vždycky šokován. Jo, ale e, ještě k tému klanu Gandhiů. Hmm. E, vlastně Indira Gandhiová si vzala přívlastek Gandhi jenom díky té popularitě a očividně jí to velmi pomohlo. Mm -hmm, určitě. Takže to je zajímavé, jako fungování té Indie. E, ještě k tomu celkovému úvodu, já jsem hrozně nesvůj, já jsem v žádném podcastu nebyl takhle nesvůj, proto to zmiňuji, protože ta Indie je opravdu jako kotel, totální koktejl chaosu. Tak, aby jsme ten úvod zakončili nejen geograficky, nejen nábožensky, ale taky jazykově. Mm -hmm. Pojďme se podrobně podívat na jazyky a potom uděláme jednotlivé sféry té země. Mm -hmm. Hinština. 700 plus jazyků. No, já bych řekla, že se možná na jazyky nepodívám podrobně, ale trochu zrychlíku, protože abychom zase tady nebyli několik měsíců. Ale v podstatě náš učitel sanskrtu nějak tak jako říkal, že co dvě míle, tak se v Indii mění jazyk a úplně to není daleko od pravdy. Oni vlastně, když provádí v Indii sčítání lidu, tak v té kolonce mateřský jazyk se vždycky vyskytují poměrně různé věci. Nicméně asi říká se, že takových těch opravdu jako jazyků, které svým způsobem jsou tam dostatečně zastoupeny na to, aby byly hodny sledování, tak těch, že řádově bude kolem stovky. Nicméně v Indii fungují takzvané regionální jazyky, což už jsou jazyky s nějakým oficiálním statusem a těch tuším, že je 22. To znamená, to jsou ty největší z nich. Asi dobré říct, že prominentní postavení má hinština, což je vlastně jazyk, který je mateřským jazykem poměrně četné populace, zhruba půl miliardy, zejména v severní Indii a je to taky jako takový administrativně prominentní jazyk. No a pak jsou tam další jazyky, jako je například bengálština, e, mimochodem tou se mluví v západním Bengálsku a potom i v Bangladeši. A pak jsou tam i další jazyky, a dokonce i jazyky jiných rodin. To znamená tohle, to, co jsme říkali, hinština, bengálština, to jsou pořád indoevropské jazyky, to znamená blíž k češtině, svým způsobem je to aspoň jedna rodina, ale na jihu jsou jazyky drávické, ty jsou úplně jako z jiné jazykové rodiny, to je tamilština, malayalam a další. No a vlastně potom v Indii jsou i tibetobarmské jazyky, že vlastně třeba v té ladacké oblasti tam se i používá písmo stejné jako tibetské a ta ladačtina to už je jako spíš tibetský jazyk. No a dalo by se říct, že vlastně těchto těch 22 uznaných jazyků jsou jako ty největší, nicméně stejně většina, většina Indů v severní Indii bude mluvit hinsky, budou se to učit ve škole, budou schopni. Asi zajímavé je zmínit, že jeden z těch oficiálních 22 regionálních jazyků je tak jazyk sanskrt, to je jazyk, který já teda studuju a to je jazyk takový, dalo by se říci, taková latina Indie. Je to jazyk dávný, jazyk těch starobělých různých spisů a nauk. A když jsem hledala, kolik lidí podle nějakých sčítání uvádí sanskrt jako svůj jazyk, tak to je zhruba 20 tisíc. Přesto ten jazyk má pořád status toho oficiálního jazyka, protože je to určité jako rodinné stříbro Indie a oni jsou na něj hrdi. Takže vlastně mu dávají takovéhle specifické postavení i v tomhle rámci. 20 tisíc z celkové populace miliarda... Skoro miliarda a půl, 1,4. 1,4, já jsem si hmm. se nebyl jistý, ale ten sanskrit jsem právě chtěl zmínit, protože on se zapisuje stejným písmem jako Hindi, ne? Ano, je to písmo Devanagari. Devanagari, to je hrozně hezký, jako to tak krásně indicky zní. Hmm ta šňůra na prádlo, na který jsou zavěšeny ty jednotlivý písmenka. Píšeme zprava doleva? Píše se zleva doprava, tak jako u nás, ale co je zajímavé je, že oni vlastně, ta abeceda je inherentně slabičná. Takže třeba když píšu D va nágarí, tak píšu D va nágarí. A jako my máme háček a čárku nad písmenky, tak indové mají speciální takovéhle diakritické znaky, kterými právě jako označují to, o jakou samohlásku jde, která je připojená k té souhlásce. Takže když se budu učit abecedu, tak se naučím psát da, a když na to napíšu čárku, tak je to D. Takže vlastně potom pro studenty je to tak, že ono to jako na lidi působí složitě, Bůh ví, kolik je tam obrázků a podobně, ale je to základní sada, nějaká relativně omezená znaků, dejme tomu kolem 40, k těm se doplní vlastně, že umíme přidat, když je tam jiná samohláska, tak jak se to tam ukáže nějakou tou diakritikou. No a potom, pokud se to nějak potom spojuje, tak to mohou být trošku zvláštní znaky, ale to už je spíš takový, že člověk, když už do toho pronikne, tak se to číst naučí. Takže není to až tak složité, jak to možná vypadá. Když píšu, napíšu první znaky a pak je propojím tou dlouhou čárou, nebo opačně? Napíšeš první znaky a pak je propojíš dlouhou čárou, i protože vlastně některá písmenka, třeba dha a tha, tu čáru nemají eh, nad celou tou dílkou. To znamená, že je záhodno nejdříve napsat si ty spotky a pak teprve to spojit a tam, kde je potřeba vynechat, tak tam to vynechat. Používá se tečka vykřičník otazník asi záleží taky jako jak kde. Obecně ty věty třeba v sanskrtu byly spíš odděleny jenom jako svislou čárou, popřípadně dvěma čárama, když končila nějaká jako delší souvislejší promluva nebo končil verš. Ale v moderní hinčtě, když si s někým píšete SMSky, tak určitě můžete psát cokoliv. A ještě je právě jako zajímavé, že když si člověk píše v hinštině sms s nějakým indem, tak to spíš píše takovým jako polofonetickým záznamem v latince. Takže vlastně tam jde úplně cokoliv a vlastně ještě jako asi dlužno podotknout, že hinština, tak jak se mluví, tak ona ráda přejímá i jako anglická slova, takže jede hinština, hinština a místo toho, aby se tam řekno, řeklo nějaké slovo jako archaické, tak najednou koupelna bude bathroom, anebo hotel bude hotel, ale prostě trošku si to přizpůsobí tím zvukem do toho, aby to bylo jako trochu pohinštěno. Takže vlastně potom člověk, i když třeba neumí hinsky a vyskytne se v nějakých těch větších městech, tak se mu může stát, že třeba 10% slov chytí, pokud umí anglicky a je zvyklý na to, jak se komolí angličtina různě po světě, protože vlastně vychytá ta anglická slova. No, angličtinu nesmíme vynechat. Jak je postavení angličtiny v současné Indii? No... Eh... Angličtina je jeden z jazyků, který je možno používat, řekněme, v administrativní komunikaci a zároveň angličtina je asi důležitá v tom, že je to takový, řekněme, jako nekonfliktní jazyk pro komunikaci mezi severem a jihem, protože vlastně na jihu Indie, jakkoliv teda asi by byla tendence uh, přichylovat je k hinštině, tak oni se k tomu staví odmítavě. To znamená, že vlastně tím, jak tam dlouho byla anglická zpráva a tím, jak angličtina byla vyučována a je vyučována doteď a vlastně jako děti ve škole se jí učí, tak je to takový jako univerzální, univerzální jazyk. To znamená, že angličtina je poměrně rozšířená. Když člověk přijede do nějaké vesnice prostě poblíž hranic s Čínou, tak si nejspíš anglicky nepopovídá, respektive možná mu místní předhodí nějaký dítě, co zrovna čerstvě chodí do školy, protože toto umí líp než oni. Ale jinak jako je poměrně rozšířená, řekla bych, že je foneticky specifická, prostě oni to tak nějak i intonačně a i prostě používáním těch hlásek mají po svým. Ale prostě Průměrně zdatný cestovatel s angličtinou to určitě v Indii dá. Uh, Indie a angličtina, tak mě vždycky naskočí takový ten uh, krásně vtipný akcent. Hello mister, are you first time in India? Jo, jo. jo. Tohle to, to já prostě mám hrozně Já si to užívám. Nevím jak ty, jaký jazyk volíš, když jsi v Indii? No, ono je to tak, že já vlastně hinsky asi neumím mluvit tak dobře, abych mohla vyjadřovat nějaký velmi komplexní myšlenky, takže když se s někým chci bavit o něčem sofistikovaném, tak radši anglicky, ale samozřejmě jako ta hinština otevírá prostě srdce, srdce Indů, takže když, když, se naučíte jako dobrý den, jak se máte a řeknete to na hranicích, tak prostě oni už jsou šťastní a víc vlastně ani nepotřebují a skoro neočekávají. No. Jak se to řekne hinsky? Tak pozdravení je namaste, a jak se máte a ke A he. A měla říct v sanskrtu, aby jsme měli srovnání, jako pozdrav třeba jenom? Tak pozdrav by byl stejný, i když vlastně v nějaký úctě by to spíš bylo na A eh, bhavan katamasty. Což jo. je jiný. A sanskrt není jazyk konverzační. Jo? Ono se říká, to je takové, jako mezi studentama jazyků se vždycky traduje, že potom, co se učíte je rok francouzský, umíte se zeptat, kde je nádraží a umíte si říct vočaj a vokafe A potom, co se učíte eh, rok mrtvý jazyk, tak umíte říct, že král proklál svými šípy vojsko a nepřítele srazil na kolena. Takže zhruba takhle nějak studium sanskrtu vypadá. Jež to je skvělý, protože eh, já umím eh, sanskrtu pouze jedno jediné slovíčko, a to je šatria uh -huh. uh, bojovník, šatria. Uh -huh. takže to taky moc nepochodím, <laughs> co se týče hinštiny, tak tam jenom to namasté a dánia vád. Vád. A dániavát je jako poděkování. To je děkuji. Jedna z variant, jak říct děkuji, pak je ještě taková trošku víc jako perská v kašmíru, spíš člověk řekne šukrýja. Šukrýja, uh -huh. hmm, to je takový až, až do toho šukran, do toho uh -huh. arabského. Ale co se týče bengálštiny, dala bys nám nějaký příklad jednoho slovíčka? Já bengálsky neumím. Uh, tak se budeme tvářit pro YouTube verzi, <laughs> že jo? A pro, pro Spotify verzi, třeba Tiger bengálský. Dobrá, <laughs> pojďme, pojďme dál. Pojďme tu Indii probrat z hlediska společnosti to je taky nesmírně zajímavý. Hmm. Všichni totiž víme, že existují kasty. Ale co si pod tím představit? No, tohle to je dobrá otázka, protože vlastně oficiálně kasty neexistují, respektive jako asi indická vláda by se tvářila a propagovala by, dokonce by odkázala jako na nějakou část ústavy, která vlastně tvrdí, že tohle to není, nicméně celá ta společnost se podle toho chová. Eee, ta představa úplně původní byla, že různí lidé, kteří se narodí, tak mají vlohy pro různá povolání a po případě pro jako různou uh, pozici ve společnosti a mají uh, talent být různě užiteční. To znamená, uh, ještě nad kastama je něco, čemu se říká varna a to jsou vlastně čtyři takové, řekněme, jako obecné talenty, jako my třeba máme asi cholerik, sangvinik, melancholik a flegmatik, tak což je jako velmi simplistický, ale dalo by se říct, že vlastně někdo byl spíš disponován pro to, aby byl učenec nebo mudrc, to by byl bráhmana. Potom někdo byl spíš disponován pro to, aby byl bojovní, po případě vládnoucí, třída, což byl ten kšatria. Někdo byl disponován pro to, aby spíš byl buď rolníkem, řemeslníkem nebo obchodníkem, to byl vajšia. A někdo byl spíš disponován pro to, aby vlastně nějakým způsobem podporoval tu společnost a spíš jako nechával si dávat pokyny od těch, kteří spíše vidí nějakou vizi a to směřování a to byl šudra A vlastně Tahle ta představa toho je dokonce ve védách, jako tam je poruša sukta, což je nějaká představa toho, že úplně původní člověk byl rozdělen a z jeho různých částí těla povstaly tyhle ty čtyři varny. A to je taková jako prvotní představa toho, že máme nějaké různé dispozice pro to, jako co nám jde nejlíp. Což třeba mě to fascinuje a někdy si říkám, že bych ráda, aby to fungovalo, jako že by mi to někdo řekl, čemu se vlastně hodím. Nicméně časem se to trošku tak jako ještě rozvětvilo. Za prvý se to stalo dědičným, což nebylo vždycky. A za druhý vlastně se to velmi specifikovalo na to, že vlastně byl, bylo to vázané na konkrétní povolání, který ten, ta rodina dělala a bylo to vázáno i na oblast, ve které se vyskytovala. Jo? A potom to bylo vidět i ve jménech těch lidí, protože podle toho, jak oni se jmenují, příjmením, tak je možno je zařadit, kam patří. Nicméně ono to mělo i praktickou výhodu, protože vlastně to dítě, když se třeba narodilo do rodiny kováře, tak vlastně od malička se tam vochomejtalo v kovárně a pak vědělo, co dělat, umělo připravovat a mělo tu znalost. Zároveň pokud to dítě bylo holka a nepředpokládalo se, že převezme to kovářské řemeslo, tak vědělo, co kovář potřebuje, jako jak, jak ho nakrmit a jak ho prostě obstarat. To znamená, že nějakým způsobem udržování tohodle toho jako statu quo, že když se někdo narodí jako kovář, tak prostě převezme kovářský řemeslo a potom si veme holku, která ví, jak obstarat kováře, tak možná jako za sebou nějakou racionalitu mělo. Nicméně bohužel jako ta další představa, která tam byla, tak samozřejmě představa toho, že tyhle ty skupiny mají nějakou hierarchii a potom ještě návazná představa toho, že existují lidi, kterým se teda říká nedotýkatelní, kteří vlastně do téhle struktury nepatří. A ty jsou nějakým způsobem nečistý. A to je taková jako velmi potom diskriminační pozice toho, jako že vlastně nebudu sedět nebo nepůjdu po stejném chodníku, jako jde někdo, kdo je takhle vyčleněn a podobně. Takže proto potom v průběhu času zase byla snaha tohle nějak moderovat, aby vlastně nedocházelo k takovéhle hierarchizaci a odlišování společnosti. Zároveň třeba se stávalo to, že se děli i kastovně motivované konverze, to znamená, že vlastně lidi přestupovali do náboženství, který vlastně ve svý věrou ucety kasty neměly. Nicméně pořád, jakoby, ta mentalita toho, že tam je nějak uspořádaná společnost s nějakým žebříčkem, ta je velmi silně zakořeněná a prostě. Uh, většinou mám pocit, že oni to i nějak jako mají na to nějaký relativní asi šestý smysl, nebo buví kolikátej, že vlastně dokážou dokážou to poznat, kdo je odkud i prostě zdržení těla a stónu hlasu a občas se prostě dějou i takové jako situace, které jsou z našeho úhlu pohledu nepříjemné a obskurní. Třeba, že můj kamarád, když mě vzal nakupovat boty, tak tam nechával toho prodavače, aby ho obouval a já jsem mu říkala, že se za něj stydím, že jako takhle ne, že to bychom nikdy nedělali. A on mi říkal, ale to je jeho práce. Podívej, on ti řekne, že mu to nevadí. Jo. Takže vlastně tohle je taky poměrně složitý téma, který na jednu stranu bude nějak zakotveno, že vlastně to není problém, případně vlastně lidi který formálně jsou z těch lepších rodin, si naopak stěžují, že vlastně teďka je podpora těch, uh, jakoby tam existuje něco, čemu se říká scheduled Casts and tribes, což jsou jako ty znevýhodněné skupiny obyvatel, ty třeba potom mají nárok na nějaký kvóty přijetí na univerzity, což znamená, že zase ty, co nemají kvóty, tak proti tomu protestují, že jsou znevýhodněný, Jo? Takže vlastně v nějaké podobě si to tam bublá a žije. Určitě jako v té společnosti jsou zvyklí na to, že každý si hledá svoje místo, ať už na základě zrození anebo na základě majetku. Nicméně přijde mi, že i spousta Indů, který, jako jsou z rodin, kteří říkají, že jsou proti kastovní a podobně, tak mají ve svém chování něco, co ale vlastně je vidět, že se nechováme ke všem stejně. Ale nějak to, tam, nějak to tam prostě žije, nějak to tam funguje a nějak se to vyvíjí a uvidíme, jak to bude vypadat prostě za pár let nebo za pár desítek let. No, řekla jsi, řekla jsi toho hodně, já jsem z toho rozuměl jenom slovo varna a to si ještě myslím, že ve špatném významu. Jo. <laughs> ne, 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 dělám si srandu. Samozřejmě ještě měli bychom osvětlit i védy, což jsou nějaké staré indické texty, ale Abych, abych ještě dokončil tu myšlenku, mm -hmm. na co se tě hlavně chci zeptat. Je to tak, že dneska ty kasty jsou vlastně takový jakoby domácí rasismus mezi, mezi těma Indama? Je to tak jako vnímané, jakože vlastně kdo uznává kasty, tak je tak trošku jako indický domácí rasista? To si myslím, že se takhle říct nedá. A asi, si, asi bych i řekla, že to bude prostě odlišný v tom, že jiná situace bude, když budeme v Bombaji. A tam už prostě lidi si nějak volí, na kterou, budou, na kterou budou, univerzitu a co budou studovat, a vlastně už se to tam tak jako rozmělňuje, že rodina třeba netrvá nutně na tom, aby prostě jejich děti pokračovaly v tom, co dělá ta rodina, a pak můžeme mít nějakou malou vesnici v Rádžastánu a tam prostě to pořád bude. Takže asi tahle ta tahle jako myšlenka se nedá jednoznačně ani potvrdit, ani vyvrátit. Nicméně myslím si, že je dobrý zmínit to, že vlastně indická rodina funguje poměrně jako takový organismus, že jsou mnohem soudržnější než my a že oni často mají jako bez ohledu třeba na to, co bychom nazvali kastou, tak mají plány jak tu rodinu jako vytěžit nebo zužitkovat. Že třeba rodina mojí kamarádky v Dilí funguje tak, že to byla rodina lékařů nad no tím, jak už mají tam víc dětí a potom vlastně v, oni vyrůstají docela pohromadě, nejenom sourozenci, ale i tak víte, oni tomu říkají cousin brother a cousin sister prostě ne, ty synovci neteře, nevím, jak se to řekne česky, bratranci, bratranci se střenice přesně tak tak vlastně to třeba měli rozdělení, že jeden šel na doktora a druhý šel na ajurvédskýho doktora a třetí šel na farmaceuta a že ta rodina funguje jako takový organismus. A jako doteďka je poměrně běžný, že do velké míry ty podněty k tomu, jak to bude fungovat, dává ta starší generace. A ta mladší generace jako to přijímá buď s nadšením, nebo s nějakým lehkým skepticismem, a nebo se vůči tomu staví na zadní, ale jako není to tak, jak my si představujeme, že by někdo někoho do něčeho nutil, spíš fakt mi přijde, že ta rodina funguje dost jako organismus, že prostě je důležitý fungovat v rámci rodiny a ty členové tam mají nějaký role a potom vlastně i pro ně je důležitý, aby ta rodina jako celek nějak dobře prosperovala. Tak asi se dá trochu na cásky říct, že západní svět, Evropa, Spojený státy a tak dál, tu soudružnost v rodině vlastně hmm. pod tíhou globálního světa a rychlosti, tak nějak pustili. Hmm. Ale v Ázii, v Africe, všude je to pořád jako ten hlavní bod, ten středobod toho života. Eh, ohledně těch kast, eh, tak eh, si říká, že jsou nedotknutelní nebo nedotýkatelní. Ono se tomu říká nedotýkatelní teďka, správně. Jo, to je nějaký označení, jako správný termín. Hmm. A, ale já jsem zaznamenal, že jsou i poměrně úspěšní a vlivní lidé právě z tady té kasty. Tak v, vlastně současný indický prezident Ram si myslím, že vlastně patří, patří právě mezi ně. A nebo je z té nejnižší kasty, jakože to je vlastně ukázka toho, jak teď už to může fungovat, vlastně, že je možno dostat se i do poměrně jako prestižní politické funkce, aniž by člověk jako byl z těch formálně vyšších vrstev společnosti. Samozřejmě, jako, tohle to není záležitost majetku, je to spíš záležitost opravdu takové nějaké jako prestiže, nebo prostě v minulosti spíš, spíš se mluví o rituální čistotě, ale samozřejmě to je nějaký pojem, který dneska už jako trochu ztrácí na významu, ale prostě je to, je to pořád nějaké jako živé a měnící se. Nicméně samozřejmě neznamená to, že někdo, kdo je buď nedotýkatelný, anebo je šudra, tak by nemohl prostě získat dostatečně velké mění a prostě nějakým způsobem i asi respekt, ale prostě ten respekt bude možná trošku jako zabarvený jinak, než kdyby byl někým jiným. Mě poměrně pobavilo slovo čistota ve spojení s Indií. Ale tak, abych nekřivděl, musím říct, že poslední roky poměrně zamakaly a některé lokality vypadají líp než předtím. Já docela jako do tohle skočím, protože já jsem na to maličko vysezená, jak jako všichni pořád říkají, jak je Indie špinavá. Jo? Ale já to na ní mám rád. Ale tam je potřeba opravdu jako odlišit to, jak to vypadá na ulicích a jak to vypadá u těch lidí doma. Jo, že vlastně jasně, když člověk pak bydlí jenom po guesthousech nebo prostě někde, bohví, kde, tak může získat ten dojem e, ty špíny a jako jasně nebudu říkat, že je všude čisto, ale opravdu jako přála bych každému, aby měl možnost nahlídnout jako za ten závoj indické domácnosti a opravdu jako indové mají ty domácnosti úhledný, čistý, oproti nám takový minimalistický, že pro mě to vždycky bylo inspirativní, jak prostě jsou ty domácnosti vybavený a opravdu jako skoro každý den mejou podlahy a mejou okna a opravdu jako ty domácnosti jsou v pořádku. Dlužno podotknout, že vlastně často to je tak, že to nedělají sami, že na to mají někoho, nějakou jako hospodyni, která vlastně to zařídí. Ale myslím si, že svoje příbytky si opravdu udržují v pořádku a v čistotě. Jakože je to zase Abych řekla něco proti tomu, Indie je jako to. špinavý. Já jsem hrozně rád, že jsem tě vlastně takhle popíchnul, protože já to musím potvrdit. Kdykoliv jsem byl v Indii u někoho doma na návštěvě, tak tam bylo prostě vygruntováno fakt moc pěkně upravený hmm. ten byt nebo domeček. Ale ono je to věc, která se pojí i třeba s Blízkým východem nebo s jinými azijskými zeměmi, že venku na ulici, kde je to jakoby všech, hmm. tak tam se to prostě valí, tam se to válí všechno. Ale když přijdeš potom do toho domu, tak kolikrát my bychom se vlastně mohli zastědět nad vlastní domácností oproti těmhle těm zemím. Já určitě. <laughs> když se bavíš se svými kamarády a přijde ještě na ten kastový systém, aby jsme ho uzavřeli, tak je někdo, kdo ho obhajuje, kdo ho podporuje a říká, že to pro Indy je vlastně důležitý, anebo jsou všichni jako odměření a říkají přežitek? Já jsem asi nebyla nikdy tak odvážná, abych jako vysloveně se někoho ptala, jestli to podporuje, ale určitě vedla jsem rozhovor se svýma kamarádama v Bombaji, že jsem se jich ptala, jak to vlastně je. A ti mi říkali, že spíš teďka už je tam, jako oni říkali, spíš class system než cast system. Nicméně prostě z pohledu toho velkého města je to taky jiný. Ale řekla bych, že prostě... V i pro lidi staršího věku je to něco, co vlastně udržuje tradici v tom smyslu, že by to mohlo být výhodný z hlediska toho zachování tradičních řemesel, třeba odlívání soch božstev a podobně. Prostě to jsou řemesla, které pokud tohle se nebude držet, tak vymřou a bude to nějaká jako dovednost, která byla chráněná po stovky let a prostě teďka je v ohrožení. A zároveň asi jako ta myšlenka toho, že člověk by měl rozpoznat, co je jeho klíčový talent a ten rozvíjet a možná ne na základě dědiční báze, ale prostě nějak tak jako celkově mně třeba vůbec nepřijde špatná. Ale samozřejmě asi bylo by fajn, kdyby tam byla větší možnost nějaký mobility v rámci toho systému. Ne, že se narodím nějak a potom už jako se z toho nemůžu hnout a i když budu nejchytřejší a narodím se jako syn, nějakého kovotepce, tak se musím stát kovotepcem. No. A například muslimové v Indii mají s kastovním systémem aspoň trošku něco společného, anebo to jde úplně mimo ně? Ono je to poměrně zajímavé, protože vlastně v rámci islámu by žádný kasty být neměly, ale nějaký tam jsou, prostě se to nějak jako domestikovalo, takže i mezi těma muslimama jsou různý muslimové. No, ale zase jako je to takovýto téma, že člověk vlastně asi pak, i když cestuje do těch zemí, kde se cítí víc z doma, tak prostě jsou témata, kolem kterých trošku víc našlapuje, aby prostě nevzbudil uh, nějakou jako nevoli a pro mě třeba tohle to jako je jedno z nich, že nechci si úplně tak jako uh, do těch svých kamarádství házet miny, takže jako asi to není moje hlavní téma rozhovoru tak je pravda, že Indové na mě působí eh, jako nesmírně veselí, přátelští lidé, ale když se jí zeptáš na něco, co jim není úplně příjemný, tak jsou schopní fakt se zatáhnout nebo hmm. se vymluvit na to, že musí jít a prostě zmizet. No jasně, a to je pak těžký, když u někoho takového bydlíš. <laughs> no to, <laughs> ne, jasně. Eh... Měla jsi nějakou zajímavou historku z indické domácnosti, něco, co bylo třeba naprosto kulturně odlišné oproti České republice a říká si, no to snad nemyslí vážně. Jo, já mám, ale bude to velmi pozitivní, jo, protože já jsem takhle byla u svojí kamarádky v Dili, já jsem tu kamarádku poznala přes jiného indického kamaráda z Couchsurfingu a poznala jsem ji tady v Evropě, dokonce jsem u ní byla, ona byla u mě v Praze na návštěvě, já jsem u ní byla v Budapešti, kde studovala a pak, když jsem potřebovala anebo chtěla jsem být pár dní v Dili, tak jsem jí prosila, jestli by mě nenechala u sebe doma, kde bydlí celá její rodina. A vlastně předtím jsem měla zkušenost podívat se do indické rodiny, ale ne tam nějakou dobu přebývat. Že pokud jsem s někým bydlela, tak to spíš byli mladí indové v takových těch sdílených bytech. No a přišla jsem do toho domu právě na západě Dilí, protože ta rodina to byla rodina, která vlastně se stěhovala z toho západního Panžábu při rozdělení Indie, nebo při samostatnosti Indie. A oni mě prováděli tím domem a říkali, no a tady je naše ložnice a tady je to takový, tady se dá taky spát, tady je něco dalšího, no a tady máme takovej, jako, takovou jídelnu, no a tady se dá dát taky matrace. A pak mi říkali, no a kde chceš spát, můžeš si vybrat úplně kdekoliv. A... Mně to přišlo takový, jako když jsem si představila, já jsem mnohokrát u sebe doma měla cizince, ale jako posílá mi na ten gauč a tohle je jako, že mi ukázali všechny postele v tom domě a pak mi prostě řekli, ať si vyberu, kterou chci, to mi přišlo velmi zajímavý. A pak vlastně ještě mi přišlo zajímavé, že do toho bytu, do toho domu tak jako volně proudili různý jako příbuzný a když zrovna někdo potom večer strávil v téhle části dilí, tak tam běžně přišli tři lidi, co tam normálně nebydleli a všechny ubytovali a opravdu takováhle ta pohostinnost v tom smyslu, jasně máme tady nějaký matrace, ty tady někam poházíme a vlastně všichni se tady nějak uspořádáte, tak ta pro mě byla taková jako na srdci zahřívající, takže jako to je asi taková, takový můj highlight. No. <laughs> a kdyby si řekla, chci spát v té manželské posteli, oni by tě nechali? Já si myslím, že jo, ale to já jsem samozřejmě neřekla. <laughs> <laughs> a, a jaký místo jsi vybrala? <laughs> vybrala jsem si tu jídelnu, protože to mi přišlo takový, jako že tam nějak patřím. <laughs> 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 no tak samozřejmě je příjemný spát vedle ledničky, ne, že ne, že jo. Ale co je taková největší ostuda pro mladého Inda? <laughs> <laughs> to jako bude ostuda v očích Inde a bude ostuda v očích jeho rodiny, jo? asi. Ale pořád asi, pořád asi je hodně kladen důraz na to, aby se mladý Ind v příslušný čas správně oženil, případně aby se mladá Indka v pravý čas řádně vdala. To by byla asi jako druhá historka, kterou bych zmínila, že když jsem byla takhle v Jižní Indii a přespávala jsem tam v nějakým jogovým studiu, tak si mě všimla nějaká rodina, a s tou typickou pohostinností indickou mi ráno přinesli čaj a pak mi přinesli nějaký jehněčí biriány a pak se se mnou dali do řeči a říkali mi, a už jsi vdaná? A já jsem říkala, no nejsem a oni nade mnou začali zaklínat jo? a takhle nade mnou paní něco dělala a pak říkala, tak a za chvilku to bude, teď jsem to zařídila. Jo. Takže vlastně s tou jako upřímností toho, že vlastně asi jsem měla doteďka smůlu, tak nade mnou vykonali nějaký rituál, který teda jako nefungoval, ale prostě to mi přijde, že pořád na tohle to se kouká, že je uh, celkem jako stigmatizující a vlastně stává se a já, jak jsem cestovala po Indii, tak jsem se s kamaráděla s různýma lidma a pak jako úplně náhodou najednou se vedle nich objevovaly nějaký jako manželky, o kterých vlastně předtím nikdy nemluvili, že by, že by, vlastně se tam někdo objevil, takže je to asi důležitý prostě v řádný čas se řádným způsobem jako spárovat. Ty jsi mě připomněla tím čarováním ve vzduchu těma rukama, že já při jedné cestě po Indii už jsem byl tak jako unavený a otrávený z toho, že pořád někdo natahuje ruku za nějakou drobnou službu, kterou vykoná, jakože nechceš, aby ti někdo nosil kufr, ale najednou koukáš kufr, ti s někým hmm. utíká, kdo ho nekrade, do těho chce odníst, takže nakonec, že ho se sluší mu dát pár rupí nebo tak něco. Hmm. A jak jsem z toho byl unavený, jak jsem zjistil, že perfektně funguje požehnání. takže... Pán mi odnesl kufr, já jsem nechtěl níst kufr, několikrát jsem řekl, že ten kufr nemá nést, on mi ho stejně odnes. No a tak jsem mu zaplatil požehnáním, že jsem se hledal ruce na oči, ruce na jeho oči, takhle se psepnul ruce na jeho hlavu a on byl ve výsledku šťastnější, než kdyby dostal ty prachy. Samozřejmě můj úsledek, jo. Ale hrozně mě překvapila reakce Indů, jak vlastně jim vyhovuje to, že já jako dvoumetrový velký turista jsem jim požehnal. Tak to já jsem takhle jako zase malá evropská modrovoká turistka platila selfiečkama, no. <laughs> to je vlastně taková moderní, mobil moderní měna. forma požehnání. ne, <laughs> to, to jako indové turisté e, turisty milují jednoznačně. Milují je z mnoha důvodů. Co je ten hlavní důvod podle tebe? Takhle. Když řekneme indové, tak já bych dala stranou ty indy, který to živí protože to je prostě jiná pohádka a myslím si, že právě potom, pokud někdo má negativní zkušenost cestovatelskou v Indii, tak je to spíš proto, že navštěvoval jako ty nejprovařenější místa a tam prostě natrefil na lidi, kteří z toho chtěli dostat nějaký peníze. Ale celkově já si myslím, že opravdu oni mají takovou tu mentalitu toho, jako a ty ty bhava, že host je bůh. A oni opravdu, jako mám pocit, že jim dělá radost, jako moc tenhle, ten nějaký tradiční zvyk toho pohostinství na někom uplatnit. Jo. A to se prostě vyskytuje v mnoha ohledech, ať už to, že i když člověk, jako se někde ochomejtá a asi ani nevypadá, že by třeba byl nějak solventní a chtěl nakupovat, tak dostane čaj a může si popovídat, tak i vlastně. Přestože taková taky moderní forma, že Indie pro mě třeba byla země nejzaslíbenější couchsurfingu, že já jsem pak už neposílala víc žádostí než jednu, protože pak jako se stalo, že do deseti minut mi všichni odpověděli, že u nich můžu bydlet a já jsem se cítila špatně, že jako <laughs> vlastně musím někomu vysvětlovat, že jsem ještě napsala někomu jinému a že teda jako to vyšlo všude. Takže myslím si, že oni opravdu jako jsou pohostinní a mají rádi společnost a oni se i rádi jako dozvídají, že třeba naše země je pro ně úplně pitoreskní, protože vlastně má tolik obyvatel, co jedna třetina Bombaje. A já jsem strávila mnoho takových těch rozhovorů typu a fakt máte prezidenta a máte i armádu a máte vlastní peníze. Jakože pro ně vlastně to, že přijede třeba někdo z Čech a notabene ještě někdo dostuje jejich starý jazyk, je velká taková jako událost v tom smyslu, jako kdyby třeba my jsme tady potkali někoho, kdo přijel z Angoly a chtěli jsme se ho vyptat jak to tam funguje takže oni vlastně myslím si že jsou i poměrně dost zvědaví protože vlastně naše Země je pro ně neznámá a pak když se jako doví jak je velká tak je pro ně ještě víc záhadná takže jako myslím si, že jsou i zvědaví, i srdeční, i dobrodružní v tomhle smyslu, že když třeba se jim nepodaří vycestovat, tak by o tom aspoň rádi slyšeli. A já jsem teda potkala pohostinnost i v tom smyslu, jako že třeba když jsem někde byla ubytovaná i jako na nějakém guesthouse, tak prostě do dvou dnů už jsem s tou rodinou večeřela a tak, jakože vlastně ani nic z toho neměli. Takže asi je to i o tom, jak člověk působí a když je nějak přiměřeně družné a sdílný, tak si myslím, že velmi rychle je možno se tam zpřátelit. Samozřejmě pak jako někdy je to i o tom, že některá ta přátelství jsou takový jako povrchnější, že je to prostě zajímavý, mám tady teď tu jako bílou holku anebo toho dvoumetrového bílého kluka, ale eh, řekla bych, že prostě tam poměrně jako lze navázat i zajímavý rozhovory a i takový jako vlastně eh, i přátelství. No. Co by mohlo být takový nejčastější fópa, které cizinec může v Indii udělat? Ty máš něco v hlavě, že se mě takhle ptáš? Ne, tak jak si mluvila <laughs> o té pohostinosti a tak dál, tak si říkám, když to chce člověk odmítnout, tak by to měla asi odmítnout hned na začátku a vysvětlit třeba vymluvit se na časové hmm. důvody, ale takový jako fopa mě napadlo, že vlastně přijmu pohostinost a za dvě hodiny už utíkám a deru se ze dveří že to by taky jako mohlo být to asi největší fopa, co cizinec tak jako může udělat. Mě spíš teda napadaly asi nějaký fopa, co souvisí s chováním v chrámech a podobně. Jo? Takový to obcházení chrámů na druhou stranu a pak taková jako nezouvání bod, jo? protože někdo to nějak jako nedokáže přijmout, že prostě tohle to je místní zvyk a podobně. Ale jinak mi přijde, že oni už taky jako se trošku změnili v tom, že dvě hodiny už je nějaký čas, že to není takový to, že by se to protáhlo na tři dny a když tam člověk nezůstane tři dny, tak je nevděčník. Ale je zajímavý to, že když se třeba mluví o svatbách a ptám se svých kamarádů, jak dlouho na té svatbě budou, tak říkají, že neví, že tři až šest dní a když se to podaří, tak možná osm. <laughs> Slyšeli jste první část cestovatelského podcastu Kengelo klubu, kde si povídáme s Katkou Kuklíkovou o Indii. Vítáme vás u druhé části cestovatelského podcastu Kengelo klubu, kde si povídáme s Katkou Kuklíkovou o Indii. A já se přiznám, že to říkám možná už po třetí v rámci podcastu, ale Indie je fakt strašný kotel a je to šílený ji nějak rozebrat. A jsem rád, že ji můžeme rozebrat podrobna a nebavit se jenom o těch turistických místech, mm -hmm. na což ale taky dojde. A samozřejmě závěrem probereme kuchyni. Ale teďka návaznost na tu první část, ty védy. No, tu varnu můžeme nechat být, ale ty védy a vůbec jako hinduismus dopodrobná a ty mystické legendy a všechno, co se kolem toho váže. Jak to je? No, to je složitě, ale já bych začala u těch véd. Existuje něco, čemu se říká védský korpus a to je vlastně uh, zborník a respektive čtyři zborníky různých jako hymnů, zaříkadel a podobných věcí. A právě Indická tradice, ta hinduistická tradice ráda odkazuje na védy, protože to jsou poměrně opravdu jako velmi staré prameny, řekněme jako několik tisíc let před naším letopočtem. A vlastně ty védy popisují různé skutečnosti, ať už stvoření světa nebo potom chování bohů, případně vlastně v té védské době, řekněme, že byly nějací jako preferovaní bohové. Velmi významný byl bůh Indra, bůh Hromu, bylo tam mnoho slunečních božstev. To znamená, že ve védách najdeme jak ty hymny směřující k bohům, tak různé rituální texty. To znamená, vlastně ten svět bylo alespoň tak nahlíženo, že jako stojí na rituálu. Že rituál je nejenom něco, co nám zajišťuje to, abychom dostali, co chceme, ale že to je to, co vlastně udržuje svět pohromadě. Proto vlastně rituální obětníci a e, ti bráhmani, kteří byli činí v rituálu, byli velmi důležití, protože oni tím, že dělali ty rituály, tak vlastně jako kdyby udržovali svět v chodu. To znamená, že... E, Byly větší oběti, ty se dělaly při nějakých příležitostech, vlastně ať už rodinných, mohla to být svatba nebo pohřeb nebo prostě rozdělání prvního ohně v nové domácnosti, a pak byly takové jako domácí rituály, to znamená uh, úlitby do ohně, udržování ohně a podobně. A vlastně docela zajímavé je, že tam uh, v těch védách uh, přímo vlastně jeden z těch zborníků, takzvaný Atarvavet, ten je i plný různých jakoby magických formulí a zaříkávadel a obsahuje například i různá zaříkádla, jak uzdravující vlastně na třeba s růstkostí, tak vlastně škodící. To znamená, že byly tam i nějaké jako zaříkávadla, která mohly způsobit to, že se stal muž neplodným, nebo že nějaká konkurenční manželka potom přestala být konkurenční manželkou, a podobně. To znamená, jako dá se to představit jako obrovský a poměrně i heterogenní korpus různých, eh, různých jako, hm, děl, různého zaměření. Nicméně, právě tím, že je tam i nějaká ta jako mytologická, eh, ten mytologický základ, tak z něj pak je odvozeno dále vlastně to, co asi dneska se rádo nazývá hinduismem. Je možný si koupit sborník věd v angličtině, a nebo je to takový jako neuzavřený soupis? Oni jsou čtyři védy, Rgvet, Yajurved, Sámavet a Atharvaved. A určitě existují vydání jako ať už akademická, anebo méně akademická. A Třeba u nás i v češtině lze najít nějaký výbor z tohohle toho a přečíst si to. Nicméně jako je pravda, že asi není to prostě čtení, že by člověk jel do český třebobí a vzal si do vlaku prostě hymny o Indrovi a jenom tak si to casually nějak přečetl. Spíš je to opravdu něco, že pokud má člověk nějaký zájem, chce se něco dozvědět. Možná jako úvod do nějaké jako indické mytologie máme velmi pěknou knížku Bohové s lotosovýma očima a to je takový jako výbor a schrnutí a je kolem toho i povídání, tak možná to by bylo jako ta věc, po který bych šáhla, kdybych chtěla získat nějaký úvod do problematiky. Když říkáš indická mytologie, mám to brát tak jako hlubší rozbor Vlastně hinduismu a hinduistického eh, božstva? Uh, no, ono vlastně nejde. Potom v tom širším smyslu nejde jenom o bohy, ale jde i o různé hrdiny. Například jako potom máme eposy a tam je ráma, což je významná postava jako na mnoha místech. Asi když si cestoval po Indii, tak si viděl jak sochy rámy, tak sochy hanumána, což je ten opičí bůh, který má v srdci rámu a sítu. Takže já, když říkám mytologie, tak vlastně mám na mysli jednak božstva a jednak různé ty jako královské rody a jejich příbuzné, kteří figurují potom i v Epické literatuře. Když se teda přesuneme čistě do toho hinduismu a budeme se bavit o tom souboru bohů, říká se, že je jich vlastně nepočítatelně, že je jich neuvěřitelné množství. Ale jsou tam hlavní bohové, tuším, že jsou tři: Brahma, Vishnu a Shiva. Jasně, Shiva je nejvíc kůl. Cool. Šiva je takový ten jako největší borec. <laughs> Jak se pozná, že je cool? <laughs> no, je modrý. <laughs> Jasně. Dře? No, eh, ono vůbec, jako podívat se na ten Pantheon, eh, to by to by bylo na delší povídání, ale vlastně v tom Pantheonu jsou tři tyhle božstva, eh, na kterých se dá nějakým způsobem nahlížet, že eh, jsou významný, protože vlastně stopujou, řekněme, nějaký jako i cyklus světa, že Brahma je ten, kdo svět stvoří, vyšnuje ten, kdo svět udržuje a Shiva je ten, kdo svět zničí, aby potom mohl povstát zase novej. Takže vlastně tohle tomu se potom i říká trimurty jako tři podoby, což by vlastně odkazovalo na to, že by to mohly být tři podoby nějakého božství, které jako možná takhle je spodobněno, aby bylo trochu názornější. Tak tak vlastně ty jsou nejvýznamnější. Nicméně, jako ty hodně mluvíš o hinduismu a typickém hinduismu, a to nic takového neexistuje. Spíše je to takový, že pak jsou sekty, kteří spíš jako se soustředují třeba na Shivu, a potom oni vlastně toho Shivu nadřazují těm dvěma, třeba říkají, že to jsou jenom nějaké jeho aspekty. Jsou zase potom nějaké skupiny, které se spíš jako soustředují na Vishnu a. No a potom jsou lidi, kteří vlastně mají oblíbeného nějakého jiného boha, třeba boha Ganéšu, což je vlastně ten bůh se sloní hlavou. Ten je poměrně oblíbený i jako z toho důvodu, že on tak jako zajímavě vypadá, takže myslím si, že třeba když si lidi vozí domů různé sošky bohu, tak ten Ganéša je to nejčastější, protože vlastně jednak má ten přívlastek odstraňovatele překážek a jednak je slon, takže to vypadá dobře. No a vlastně asi by se dalo říct, že každý bůh i by mohl mít jako jiný názvy, jo? že třeba i Ganesha může být zároveň Ganapati a to Ganapati třeba v sanskrtu je pán zástupů. a vlastně budou i nějaké skupiny, které vlastně zase budou mít ústředního Ganéšu. Takže asi jako, uh, řekla bych, že každý Ind bude vědět Brahma Višnu Šiva, každý Ind bude vědět, kdo je párvatý, Šivova manželka, každý in bude vědět, kdo je Šrý nebo Sara svatý, což by měla být zase Višnuva manželka, která nosí buď bohatství, anebo vzdělanost i. A vlastně je to tam potom takový, že když člověk pak přijde do domácnosti, tak často ta rodina má nějakého jako preferovaného boha, tomu se často říká Ištadeva, jako bůh, kterého chceme. Jako patrona. Takové. Jako patrona a vlastně potom k tomuhle tomu bohovi se nějak obrací, pokud teda jako se nějakým způsobem modlí, nebo toho mají i vyvěšenýho. Často ty rodiny mají rodinný oltáře a vlastně mají poměrně různé zvyky toho, co se považuje za ten každodenní rituál. Jo? Někdo má i třeba dvakrát denně, že provádí nějaké činnosti, které zahrnují třeba i zapálení svíčky, nějaké vykouření, i místnosti, zvonění na zvoneček a tohle to asi není něco, co by bylo vysloveně někde předepsané, že by na to byl, byla nějaká jako rukověď pravověrného hinduisty, ale je to něco, co se vlastně předává. Člověk to dělá tak, jak ho to naučili rodiče nebo prarodiče. To se dá říct, že ten hinduismus je vlastně náboženství, které člověk praktikuje na základě zkušeností z rodiny a z okolí. Mm a vlastně na základě i pocitu, když je mi příjemný cinkat na zvoneček, ale není mi úplně příjemný něco vykuřovat, tak víc cinkám a moc nevykuřuju. Ale zase, když ti to řekne maminka, tak i vykuřuje. <laughs> ne, mimochodem, mně se hrozně líbí na tom hinduismu, nejenže je to nádherně barvitý, hmm. nejenže je to nesmírně poutavý vizuálně, ale ty historky, že jo, o tom Šivovi a, a Ganeshovi, což je jeho syn, že jo? Hmm. jak, jak mu usekl hlavu, když čekal vlastně, přišel domů, že jo? a Ganesha ještě s nějakou lidskou nebo božskou hlavou, že ho čekal před koupelnou jeho maminky, parvatý. Mm -hmm. já, já se snažím jako se v tom orientovat, jo, že jo. Šiva nevěděl, kdo to je, myslel si, že je to vetřelec, setnul mu hlavu. Parvatý vylezla z koupelny, sotva v ručníku, že jo, naštvaná, že zabil na, říká, dí a ne, jinou hlavu, potkal slo, na tomu nasadila, tak to vzniklo, že jo. Ono pak je další historka toho, že vlastně ta párvatý si toho Ganéšu uplácela, že teda nebyla v koupelně v županu a v ručníku, ale byla venku v řece a ono vlastně v Indii se ještě doteďka používá k očistě taková jako Pasta z cizrnový mouky, ve který je kurkuma, případně šafrán, protože ono to jednak funguje jako pílinka, a jednak se věří, že to má dobrý účinky na pokošku. A že ona vlastně, jak byla v té lázni, tak z této hmoty, která se používá i na koupel, tak vlastně si uplácela figurku, která ožila. No A potom, vlastně, když e, přišel nebo hýganéša o hlavu, tak e, samozřejmě jeho maminka byla nazlobená a tatínka hnala, aby se hnal nějakou náhradní hlavu a bohužel tehdy byla k dispozici jenom hlava sloní. No bohužel, božná, že bohu dík, protože, mm. což je teda docela vtipný, že člověk řekne bohu dík, přitom ten Bůh je ten, kdo usek tu hlavu a musí to řešit. Jo? Mm. Ale... Já mám pak docela třeba ráda i potom ty celkový podobenství, že ono vlastně, i když se ty bohové zobrazují, tak nějak vypadají, má nějaký atributy podobně třeba jako naši svědci, tak když má někdo v ruce něco, tak už se ví, že to bude tenhle. A potom taky mají svoje nosiče, že vlastně mají nějaký zvíře, který je převáží a přenáší. A třeba u toho Ganeši se mi hodně líbí, že jeho nosičem je myš. No, ta myš, co mu žere ty kuličky, ne? No, a ta ho přenáší, takže on na ní jezdí. Jo, zatímco jiný bohové mají třeba orla a nebo hada, tak slon má myš. Slon jezdí na myši. Slon jezdí na myši. já jsem si všiml, že vždycky má u sebe jako nějaký ty kuličky, které mu jakoby, buď, já nevím teda, jestli mu ta myška je jí, nebo mu je přináší, nebo jestli mu je hlídá. Ona tam spíš tak jako to neujídá, ona je tam přítomná a asi, když on bude potřebovat, tak ho někam přemístí. A prostě ty sladkosti jsou jeden z jeho atributů. Plus většinou on často má i u sebe knihu a pak i květinu lotosu a podobně. To potom záleží asi i jako kdo ho spodobní, ale ty sladkosti ty tam bývají vždy, protože je tam i nějaký asi ten aspekt toho prostě blahobytu. No. A upřímně řečeno nemá úplně ideální linie. nikdy jsem neviděl Ganeshu zobrazeného nějak hubeného. <laughs> Ale častokrát jsem viděl třeba hákový kříž na chobotu. Jo, ono, já sice vím, že je to symbol štěstí, ale myslím si, že řada lidí jako nezná tuhle podobnost. Tohle je prostě taková, takový zásadní problém, že vlastně my že jo, tady v tom podhobí, jak jsme vyrostli, tak řekneme, že má Ganesha na sobě hákový kříž. On samozřejmě na sobě hákový kříž nemá, on má na sobě svastiku. A kdybychom chtěli jako rozebrat, co to slovo svastika znamená, tak v sanskrtu je su, asti dobře býti. A to je nějaký symbol toho, aby bylo dobře. To znamená, je to požehnaný symbol. Zároveň vlastně ty svastiky se můžou točit na obě strany, to znamená, že potom to, co my známe jako hákový kříž, tak je jenom v jedné té rotaci, kdežto v Indii by to mohlo být na obě strany, plus někdy bývají i mezi těma ramenama tečky. Ale tohle to je symbol, který jako tam byl už dávno, dávno předtím, než někoho napadlo to přilepit na něco jiného. A je tam nějaká souvislost, že se fašismus v té době inspiroval právě indickou svastikou, anebo je to čistě náhoda? To asi nejsem schopná říct. Tak pokud někdo z posluchačů ví, tak budeme rádi, když nám dáte zpětnou vazbu, protože nad tímhle opravdu i pro mě vysí otazník, já nevím. Hmm. Nicméně jako geometricky ten, geometricky ta svastika je taková jako pravidelná a vlastně možná i strohá a příkrá, takže jako já bych asi řekla, že klidně inspirací být mohla a že jako akorát bohužel jako ten, e, ta zpráva toho, že je to symbol, který by měl přinášet to dobrobytí, e, už bohužel to nebyl. No. Ne, tak on je to přece jenom nějaký geometrický symbol a když se člověk vezme, že křesťanství si zrovna vybralo kříž, tak kříž je taky jako poměrně hezký symbol, ale dneska už ho nikdo jako nespodobní s ničím jiným než s křesťanstvím. Vidím kříž, vidím křesťanství. Hmm nebo možná smrt s robama a tak dál. Ale aby jsme zase neodbíhali z toho hinduismu, ne, já u podcastu o Indii mám opravdu prostě problém, že mě napadá toho milion a proto se tě zeptám. Shiva má jako atribut trojzubec. Mm -hmm. Poseidon taky, to je divný. <laughs> uh, upřímně řečeno, uh, jsou třeba hnutí, která um, vlastně jako se pokoušela třeba dokázat že jezulátko je vlastně malý kršna, a že, nebo naopak, že malý kršna je jezulátko. Jo. Ale ten šivův trojzubec, ten vlastně symbolizuje jiný věci. Ono často, a tohle to není jenom v indických náboženstvích, ale bývá to i jako v jiných náboženstvích, Významné věci jdou v triádách, to znamená, že vlastně je třeba nějaké jako stvoření, trvání a zánik, což jsou tři aspekty. Potom máme tři guny, což jsou nějaké jako tři vlastnosti stvořené přírody, z nichž jedna zbývá popisována jako temnota, druhá jako nějaký jako záře, oheň a třetí jako čistota a světlo a spíš ten trojzubec potom odkazuje k těmhle trojnostem. To znamená, jako, že není to Není to vysloveně nějaká harpuna na chytání ryb. Nicméně, vlastně šiva byl i ten, když ho budeme dávat dohromady s vodou, kdo do svých kadeří chytil gangu, když se stupovala na zem. Takže určitě má k vodě vztah pozitivní. A v těch kadeřích už měl hada, ne? Měl, ale tomu nebránilo, aby chytil i řeku Gangu, protože vlastně bohové, když konali askezy za účelem toho, aby ganga se stoupila na zem, tak vytvořili tak velkou energii, že vlastně ta řeka, kdyby jenom tak dopadla, tak by zem rozbila. Takže potřebovali nějakého dobrovolníka, který potom jako to zachytil a trošku tu energii zbrzdil, aby ta řeka mohla se stoupit na zem a přitom ji neponičit je ještě nějaká souvislost s tím jeho leopardím ohozem nebo kolikrát i nějakou jako, jako, zvláštní rouškou? Tam spíš jako po tom, co mě napadá, že by se dalo říct, že tradičně vlastně různé ty asketické tradice předepisovaly usednout na nějakou kůži divokého zvířete a Ryšiva jako jeden z předních asketů tohle to určitě měl k dispozici jakožto ničitel, asi i nejdivočejší. Ale aby jsme nedostali úplně do pozadí Brahmu a Višnu, tak ty, ty vlastně jako, já nevím ani jak vypadají, všude je Šiva. Nebo Šiva Lingam, že jo, tak je to spodobnění Šivova penisu, kdy nezobrazíš Šivu jako takového, ale jenom jeho út. Tak Brahma a Višnu vlastně se nějak moc úplně nezobrazují. Zobrazují, ale nejsou, nejsou tolik vidět. Jo, tam spíš vlastně Višnu bývá často zobrazen s hadem Šéšou, s takovým tím mnohohlavým hadem na pozadí. Uh, takže to je jedno ze zobrazení. Potom uh, vlastně i Brahma, ten zase je uh, zobrazen jako při tom stvoření, stvoření, světa. Spíš asi u nás jako je nej, nejprominentnější potom tohleto nazírání, že možná víme nejvíc o Šivovi, i protože vlastně pak Šiva uh, se dává do opozice s tou šakty, jako s nějakou tvořivou ženskou silou a potom vlastně uh, tahle ta nějaká jako dualita, která tvoří nějaký jako napětí, tak je to takovej, jeden můj kamarád tomu řekl, že to je vlastně indický Yin-Yang, což je jako religionisticky asi paskvil, ale je to asi zajímavý pohled na věc. Mě vlastně jako udivuje, že jedním z nejpopulárnějších jako božstev je právě aspoň pro mě, jako člověka, který byl v Indii jako turista, několikrát je prostě šiva a pak Kálí a přitom jsou to vlastně oba dva zástupci nějakého ničení, nějakého zmaru. Takhle, to je možná takový jako pohled na to ničení, který má pocit, že když se něco zničí, tak něco nebude. Ale ten pohled v Indii jako není. Tam on vlastně tančí na odstatcích toho vesmíru, aby mohl povstat vesmír nový, a zároveň vlastně k tomu zániku dochází tak, že dojde k nějakému úpadku. Jo. Takže vlastně ten zánik je očistný. Stejně tak třeba bohyně kálí ona vlastně reprezentuje takovou tu jako divokou sílu a ona byla tou bohyní, která umožnila, že byl přemožen velmi zlý a velmi silný démon a vlastně bohové nebyli schopni si s ním vědět rady a proto potom postupně vlastně každý nějak naschromáždil část svojí síly, kterou pak vdechli do bohyně a ta byla divoká, byla schopná jako se tomu démonovi postavit. Takže vlastně to, co my vnímáme nějakým způsobem, že nás děsí ta divokost, nebo že nás děsí zánik, tak to spíše je jako, že to může být jako i zánik těch nežádoucích věcí. A navíc v tom cyklickém pojetí času vlastně je to zánik, který předchází tomu, že vznikne něco, co bude nové, lepší a čerstvé. Takže se dá vlastně říct, že slunce musí zapadnout, aby mohlo výjít. Tak. A vlastně často, když se potom jakoby nabízí nějaká, řekněme, invokace Šivy, často slyšíš třeba, že někdo říká: Om Namah já je to napsáno na mnoha. O, A, pane Šivo. Je namaha to... je jako pozdravení nebo poklona, jo, komu Šivovi. Takže buď pozdraven Shiva, bychom to asi řekli česky. A to je určitá připomínka toho, že třeba ti to pomůže odstranit něco negativního v tvém životě. Ať už to bude nějaká úzkost, anebo něco jiného. Je zajímavý, jak jsi mi to zinterpretovala, protože když jsem se při své první cestě po Indii ptal, co znamená to o Namashivaya, což se tak jako opakuje v těch mantrách, hmm. tak mi nějaký ind, který neuměl úplně moc anglicky, řekl e Hello, Mr. Shiva. Mm. <laughs> tak, jo a to v podstatě jako by se takhle dalo říct no. <laughs> ne, to, to je prostě super. E, ještě jsme zmiňovali pár těch jako různých bohů jako ten opičí bůh Hanuman. A... To nebyl bůh. On není bůh? Mm -mm, on, je, on je bratr opičího krále a byl sice teda nadán nějakýma jako nadpřirozenýma schopnostma, protože svým způsobem jako přeskočil z Indie na Sri Lanku a podobně a měl velikou sílu, ale asi to je spíš takový jako spíš mytologický hrdina, no. No, docela frajer s tím velkým chrastítkem, nebo co? Co to má za ten atribut? To palice. Jo, tak jsem se spletl, nevadí. <laughs> Ještě než úplně zakončíme tady ten, ten, hinduismus v podobě těch barevných postav a bohů, častokrát se objevuje vždycky nějaký bába. Viděl jsem například třeba ve Varanasi takový bílý pirátský šátek uvázaný s ohlenou tváří, zvednutou rukou, nohu přehozenou přes nohu. Prostě pán na pohodu, řada tuktukářů ho má na svých vozítkách, viděl jsem spoustu chrámů, kde je zobrazovaný. Přišel mi jako člověk. Je to Bůh, není to Bůh. Kdo to je? Mm -hmm. No, bába obecně se dá říct mnoha lidem, a je to nějaký, jako řekněme, Asketa nebo svatý muž. Takže třeba jako upramenu gangy nebo nadprameny gangy v tapovanu, to je taková náhorní plošina, lehce pod 5000 metrů nad mořem, tak taky je eh, takový jako asketa nebo prostě světec. Možná dalo by se říct, to je to, co se zahrnuje pod ten, ten úplný pojem sádu a tomu se taky říká bába. To je bába z tapovanu, Takže jako bába, to je. Uh, nějaký jako označení askety, který může referovat k mnoha lidem. Jo? To je Takže, guru? No, guru už spíš jako naznačuje učitele a tohle to spíš jako bába je nějaký jako asketa. Zřejmě pokud oni teda ho už nějak uctívají, tak asi je za ním nějaká tradice nebo prostě možná, že něco zajímavého vykonal. Ale jako když řekneš bába, to je něco jako když řekneš s vámi, a to je taky jako vlastně mních, a oni pak mají jméno, takže když se řekne jenom s vámi, tak to je jako kdybychom tady řekli svatá. A nevíme, jestli Aneška, Česká, anebo někdo jiný. No, je to, je to dost komplikovaný, ale hlavou mi zní sádů, označení pro svatého muže. Mm -hmm. Můžeš nám to nějak objasnit? Mm -hmm. Můžu se pokusit. Sádhové. A mohou být prostě neuvěřitelně pestrá paleta různých e, mužů, různých asketických tradic, kteří vlastně jako od e, vysloveně takových polodivoce vypadajících, nečesaných e, mužů lesních, pomazaných popelem a pomalu jako s bederní rouškou, anebo i bez, až po vlastně velmi upravené, e, velmi upravené v rouchách, jo, i s nějakými holemi a podobně, cestující, třeba putující, nebo i usazené na konkrétních místech. Obecně asi by se dalo říct, že sádhu bude někdo, kdo se vzdal světského způsobu života a nějakým způsobem hledá Boha. A ať už teda způsobem, že kontempluje, nebo prostě samozřejmě jsou i svatí muži, kteří používají k tomu hledání Boha nějaké substance a podobně. Ty substance mě zajímají, ale neznám slovo kontempluje. Kontempluje? Tak dejme tomu, že hluboce přemítá a snaží se spojit s nějakou převyšující entitou. Jo, tak to znám. To, to znám velmi dobře. To mi připomíná ašram, že bychom mohli objasnit tenhle termín, než se dostaneme k těm drogám. <laughs> Jasně, no ašram. Ono etymologicky asi to není úplně jasný, co by to nebo jak je to přesně složený, ale řekněme, že je to nějaký místo ke spočinutí. To znamená, jako často potom, když člověk čte nějaký staroindický příběhy, tak putoval někdo po lese a narazil na ášram, my bychom asi řekli poustevna, zároveň teďka může být ášram, něco jako klášter, že to je fakt škola, může být s přidruženou nemocnicí, že se tam třeba i starají o nemocní nebo o starý, nebo o nějak jinak znevýhodněný. To znamená, že původně to byla nějaká útulna nebo poustevna a teďka už přeneseným smyslu vlastně téměř jakýkoliv jakýkoliv zařízení, do kterého se dá uchýlit. Většinou je to tak, že vlastně se tam člověk může i ubytovat. Když je to cizinec, tak je to trošku bohužel už takový jako zbyrokratizovaný, že normálně by ášram teda mělo být místo pro spočinutí kohokoliv, ale v Indii je takový ten systém, že když cizinec cestuje, tak musí vyplňovat takový ten C-form, Uh, což je speciální formulář pro trekování jako cizinců a jejich posledního výskytu, takže ne každý ášram je jako způsobilý vyplnit tohleto, ale pak se dá třeba být v jednom ášramu a ten větší vedlejší to zaštítí tím C-formem. Takže obecně jako člověk, i co by řekněme, světský putující se mu může podařit někde zaklepat na dveře nějakého ášramu a můžou ho tam nechat. A je to poměrně asi zajímavá zkušenost. Většinou pak k tomu bývá přidružený i nějaký jako místo třeba, kde se provádějí nějaký jako půdži, což jsou nějaký vlastně uctívání těch místních božstev. Často vlastně se tam i konají nějaký Uh, jako satangi prostě nějaký věroučný zastavení, že je tam uh, nějaký, dejme tomu třeba představený toho ášremu, který uh, rozebírá buď nějaký jako filozofický spis nebo nějaký důležitý téma a zároveň prostě to může být i jenom nějaká malá zahrádka, která vlastně má tam pár domečků a tam se v ústraní prostě věnují modlitbám nebo nějaký, jako, nějakýmu pohroužení prostě mniši. A a buddhismus spolu vůbec nesouvisí, anebo se to dá do sebe nějak vklínit? No, primárně spíš ne. Ale určitě jako, se dá asi klidně by se dalo někde najít, že pokud někdo půjde někam do Darmsely nebo do Makleodu e, někam meditovat, takže možná nějaký to zařízení, kam se ubere, tak jako se takhle nazve. Ale primárně to není spojeno s buddhismem. Dá se vlastně ashram spojit s termínem náboženství? Hraje tam nějakou roli? A nebo je to opravdu to místo, kde máš meditovat, e, v moderním pojetí dělat jogu a přemýšlet, nebo jak to jako uchopit? Je tam něco božského, nebo se to toho vůbec netýká? Tam se naráží na to, čemu se říká taková ta opozice mezi tím, co je jako spirituální a náboženský. Takže asi pokud bys tuhle tu otázku položil nějakému představenému ášramu, tak by ti řekl, že on je spirituální a ne náboženský, ale zároveň velmi pravděpodobně bude e, ve svém světě vnímat existenci něčeho božského a je dost pravděpodobný, že i to bude nějakým způsobem jako i rituálně se k tomu vztahovat nebo to uctívat. Ale primárně jako ty Ašramy by mohly být, řekněme, jako opravdu nějaké jako útočiště, který přijímají i jinověrce. Jo? Že zatímco se stane často, že třeba pokud člověk navštíví nějaký hinduistický chrám, tak ho nepustí do těch nejposvátnějších oblastí, protože se řekne, že tohle to je jenom pro hinduisty, tak do Ašramu by člověka vpustit měli. Samozřejmě je otázka, pokud to bude někde víc v ústraní a pokud to bude vlastně na nějaký vesnici, tak je možný, že tam nikdo nebude mluvit anglicky a potom je otázka, co bys tam dělal, ale primárně je to spíš vázáno teda na nějakou jako asi jako kontemplaci a je jedno vůči komu nebo prostě co je, co je ta věrouka. Osobně mám pocit, že o Ashramy se vlastně nikdo nezajímal, dokud do jednoho nejeli Beatles, a v Rishikeshi neudělali prostě velký turistický ashram boom. Já si pamatuju, že když jsme spolu jednou mluvili, tak ty si k tomu měla taková jakoby vtipně odměřená. Jo, já jsem říkala, že Rishikesh je spirituální McDonald. Jo, to je ten termín. Hmm. Protože oni vlastně, indové jsou poměrně podnikaví a oni jako vědí, co chceme a tak nám to nabídnou. Jo? Takže e Potom v tom rešikéši jsou ty pyramidy, co člověka rychle osvítí. Často se tam asi dají sehnat i různý, jako minimálně textíly s psychedelickými motivama a Bůh ví, co ještě jiného. A zároveň samozřejmě pravověrným teda joginkám, který potřebují sojový laté, tak v rešikéši prodají sojový laté. <laughs> Ale a ten sádů, jako ten svatý muž, hmm. tak za prvý, může to být i sádůka nebo svatá žena? A za druhé, sádů a ašram souvisí spolu nějak nebo ne? Tak e, jsou i ženy mnížky e, v té tradici, kdybychom řekli, jako hinduistický. Tak potom ty, kteří už jako fakt žijou v ústraní, tak jako jsem říkala s vámi, tak těm by se říkalo s Tak a, jsem se netrefil. A jsou i míň vidět. A co se týče jako, uh, ášramů, tak uh, není to nutné. Prostě je spousta těch svatých mužů, kteří fakt jako nejsou vázáni na jedno místo a potulují se různě. A samozřejmě pro ně pak jako může být ášram, útočištěm a jsou i ti, kteří úplně odešli do ústraní a v mají prostě nějakou svoji jeskyni a tam přebývají a tou jeskyní jako se dá rozumět mnoho podob jo, je to od toho, že fakt si někdo našel dutinu ve skále a tam má jednu nějakou rohoš a na tý přebývá, až po to, že někomu pomohli si opravdu obestavit jeskyni a má tam pro pan Butanovou bombu a vedle má druhou jeskynku se splachovacím záchodem. Takže jako má, to, má to mnoho podob. A jsou prostě mniši, kteří preferují spíše jako ten nějaký jako komunitní život, takže spíš se jako moc nehýbou a mají nějaký domovský jeden ášram, ale potom je mnoho svatých mužů, kteří i opravdu jako putují neustále. Plus existují vlastně pak příběhy, že za mlada putují, aby poznali, jaký to je vlastně Odevzdat se do rukou božích v tom smyslu, že neví, kde budou spát a co budou jíst a potom, jako když nazbírají ty zkušenosti, tak potom třeba někde můžou zakotvit a tam potom eh, nějakým způsobem jako předávat to vědění dalším lidem. My jsme naťukli v souvislosti eh, s těmi sádhují, nebo jak to vyslovit? Sádhují. Sádhují mm -hmm. i omamné látky. Mm -hmm. Předpokládám, že se jedná o eh, marihuanu nebo hašiš což je vlastně extrakt z marihuany, ale... Nejčastěji to bývá hašiš, no. V indové říkají, že to listí kouře jenom chudý, tak tam je asi spíš víc, víc dostupná ta pryskyřice. E, nicméně jako e, já úplně nejsem asi zběhla v té problematice toho, čím vším se sjíždí v Indii svatý muži, takže bych řekla, že asi nejčastější bude ten hašiš a co potom mají ještě jinýho, to asi... Závisí na nich a jejich kreativitě. Tak mohla by to být taková menší reklama na to, že se chystáme udělat ještě jeden podcast o Indii, kdy zase budu odpovídat já. A já jsem se tady na tu problematiku trošku zaměřil, ale nebudu teďka, nebudu teďka jako odtajívat úplně naplno. Každopádně eh, pryč od drog. Můžeme si teda říct, že indická byrokracie je v tomhle hodně drsná, hmm. ale že tyhle ty sádují, vlastně relativně tolerují, ten si může sedět na hlavní třídě a vykuřovat a šišovou dýmku a policista hmm. projde kolem a neřeší. Zatímco u turisty, když se něco najde, tak se to řeší hodně. Ale pojďme na kuchyni, to bychom hmm. měli dnešní podcast zakončit, protože v Indii si strávila spoustu času, prošla řadu domácností, ochutnala toho mnoho tak když se řekne indická kuchyně, co je to první, co se ti vytane na mysli? První, co mi vytane na mysli, sabzí dal chawal roti, což je taková ta typická ašramová strava, Sabzí to je, řekněme, nějaká jako podušená okořeněná zelenina. Dál to je taková jako polohustá, polotekutá polívka z čočky. A potom k tomu je čával rýže a roti, to je taková ta placka, často se tomu říká i čapátý, fakt je jenom mouka a voda. A tohle to pro mě je takový jako základ té severoindické domácí kuchyni. Jo. Že my tady, když jdeme do indické restaurace, tak často jsou to takový ty jako vindalů kuře a butter chicken a tak. Tak pro mě jako Indie je opravdu ta zelenina, pak nějaký luštěniny, kromě teda toho dálu, ještě někdy se říká má to jsou fazole. A potom vlastně rejže a placky. S tím, že je to docela zajímavý, protože v Indii prostě existují druhy zeleniny, které nemáme, existují tam fakt jako různé druhy tykví, některý z nich jsou vysloveně hořký, ale přitom lahodný, některé z nich jsou až sladký. Takže tohle to je takový to, co asi člověk dostane nejčastěji, pokud se dostane do nějaké jako vegetariánské rodiny. Potom samozřejmě E, jsou různý rozšíření tohodle toho e, v, v, v jsem právě u rodiny svojí kamarádky, která e, s oblibou říká, že my nejíme, abychom ži, žili, ale žijeme, abychom jedli, tak jsem ochutnala jako mnoho e, různých pochutin, ať už třeba nějaký jako e, napařovaný placky z e, mouky, nějaký jako snad hrachový, plněný něčím máčený v tamarindovém džusu, což bylo jako do té doby něco, co jsem vůbec nepotkala, nebo takový jako e, smetanový pokrm karí, což je, jako my známe to kary, ale tohle bylo trochu jiný, že to vysloveně byla jako zelenina v takový mléčně kořeněný jako vomáčce, pak je tam mnoho druhů e, různých jako polévek a nebo i jiných placek, protože vlastně typická snídaně inda není sladká kaše, ale je to spíš něco slaného, nejčastější snídaně je takzvaná paráta, což je zase jiný druh placky, ve který může být zeleninová náplň nebo brambory a jí se s jogurtem. Co je poměrně asi zajímavý i k ochutnání, tak Jižní Indie, ta zase má takový jako ikonický jídlo masala dosa, což je taková jako velmi tenká, zavinutá placka z cizrnový mouky, taková jako palačinka, ke který se jí takovej, taková směs pálivá, která v základu je zeleninová nebo může obsahovat třeba i maso. Když člověk je v Jižní Indii a chce se dobře najíst takového toho street foodu, tak se vždycky říká, že mají meals a mě poprvé, když řekli, že mají meals, tak jsem se říkala jako no jasně, že mají meals, prostě se sem jdu najíst, ale to meals to je takový jako na severu prostě člověk dostane tu rejži s plackou a zeleninou, tak na jihu dostane takovou jako kulatu zrnou tlustou rejži a k tomu dostane dva druhy omáček, jedna z nich je sambar, taky takových jako zeleninových kořeněných. No a možná jako co by bylo taky vhodné zmínit je, že taková jako ikonická Potravina nebo pochutina v Indii je čaj, který vlastně úplně je takovým jako základním i komunikačním nástrojem, že vlastně pije se z takových většinou malých, buď kovových nebo skleněných panáků, a člověk si jich zadendá mnoho. A je dobrý vlastně přes ten čaj. Se seznamovat s lidma, přes ten nasávat nový místa, protože když někam přijedeš a neznáš to tam, tak nejlepší je si na autobusáku dát teda ten panák čaj a rozhlídnout se. Často se s tebou někdo dá do řeči. A přijde mi, že stejně jako tady v Čechách, každá hospodynka má svůj recept na bramborový salát a bude se do krve hádat, co tam patří a nepatří tak téměř každá indická hospodyňka má svůj recept na e, směs koření a taky jako to, jak by mělo postupovat to vaření toho správného masála čaj. E, prostě jestli se to míchá půl na půl voda s mlíkem, nebo je to nějak jinak, co se tam dává za koření, kolik cukru, ve kterém momentě, kolikrát to musí vskypět a podobně. Bohužel teda v Indii jsem se nesetkala, nevím, jestli mě opravíš s dobrou kávou, když někde jako inzerovali, tak inzerovali s velkou slávou Nescafe a potom případně ve velkých městech tam už jsou takový ty typický řetězce, ať už... kafe coffee, day. Přesně tak. No, Starbucks, ale, no, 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 ale jinak jako káva moc, káva moc nefrčí, no. Jako já se přiznám, že co se týče kávy, tak já prostě v té Indii do toho Starbucksu si zajdu, když mám chuť mm -hmm. prostě na vlastně, dá se říct, jako i průměrnou kávu, aspoň nějakou, tak si prostě člověk dá ten Starbucks, i když je to předražený, ale zejména se tam dá, protože trošku se nadechne té evropské atmosféry. Já třeba, když jsem takhle v zahraničí, jak zejména v té Indii, jdu do těch mezinárodních řetězců, když už mě ta Indie štve jo. a chci zažít něco trošku jiného. Což tak jako oslý mustek mi připomíná, jak když jsem si fotila v Americeru McDonald, na kterém bylo jako velká cedule, toto je vegetariánská restaurace. Takže oni vlastně, jako když se člověk chce nadechnout a nasát něco evropského, tak vlastně může být velmi překvapen. A já teda musím říct, že třeba do teďka je mi líto, že naopak náš český mekáč není inspirovaný tím, co dávají v Indii, protože tam jsou jako hodně zajímavé ty variace na to, jako různý ty luštění nový placky, který se tam dají dát místo té krávy, která se jako tváříme, že vlastně neexistuje a nikde to nevaříme a už ne tady, takže... Je to docela zajímavé. Plus poměrně zajímavý i třeba je taková ta jako, co se stane s picou v Indii. Jo, protože kromě nějakých řetězců, takových těch fast foodových, který se s tím moc nemažou a prostě dělají nějaký taky ty nejčastější druhy, tak když potom uh, mě kamarád vzal v na pizzu jako s velkou slávou do lepší nějaký restaurace, tak to bylo pomalu jako butter chicken pizza, jo. Takže docela, docela taky jako doporučuji zkusit uh, možná i tyhle ty experimenty, jako jak oni si představují, že by tohle to mělo vypadat. Uh, co pálivost indické kuchyně a vlastně termín jako fal, vindalů, takové ty známé pojmy, co známe, jak, jak moc je to v Indii vnímaný? No, uh, dám pálivost pozor. Já mám takovou jako osobní teorii, že vlastně mnoho lidí, kromě takového toho předsudku, že v Indii je špinavo, tak mají předsudek, že když půjdou do Indie, tak budou mít zažívací potíže. A já mám teda teorii, že k ty zažívací potíže nejspíš jsou z toho, že ty lidi prostě se snaží hrdině konzumovat jídlo pálivosti, která je prostě neslučitelná s naším běžným zažívacím systémem. Takže opravdu jako i pro člověka, který tady je zvyklý u nás říkat, že má rád pálivý jídlo a já se mezi takový lidi docela i řadím, tak vždycky, vždycky v Indii prostě baby food, protože jejich pálivost je... Uh, Další teorie je, že libovolně pálivé jídlo je poživatelné s dostatečným množstvím jogurtu, ale pak občas teda pálí i po druhý. No. Takže na, na, pálivost pozor. <laughs> no a co ty termíny, jako když řeknu v Indii vindalů, tak bude mi každý rozumět, anebo je to nějaký evropský výmysl, který se tady objevuje, protože já když jsem byl v Indii, tak jsem se vlastně moc jako nesetkal s těma, třeba s tím termínem fal nebo fall, nebo jak se to píše tady vlastně v těch indických restauracích. Ještě ta větší pálivost než je Vindalů. Možná, že si to špatně pamatuju, ale vlastně v Indii jsem moc tyhle termíny nezaznamenal. Ony jsou spíš k nalezení právě v těch oblastech, jako kde jsou víc zvyklí na turisty, tak tam, tam už jakoby jedou tenhle ten systém. Ale já mám pocit, že to je jako primárně nějaká ráďastánská kuchyně nebo variace na ráďastánskou kuchyni. Takže když je člověk v ráďastánu, tak jako možná, ale pak ten zbytek Indie si vlastně jede po svým. Ještě možná, co jsme neřekli a co by bylo škoda říct, je, že sever sever Indie, tam v té ladacké oblasti, ten už je vlastně takovou tou jako tibetsko-čínskou kuchyní a tam jako mají výborný, jako výborný street food, jsou třeba ty mumok nedlíčky, což jsou takový ty napařovaný měšce, který snad jako jsou základem ječmená mouka a něco, ječná mouka a něco. A vlastně jsou to takové jako měšečky, ve kterých bývá buď směs zeleniny nebo i potom nějaký masa a to je vynikající plus potom takový ty jídla velmi rychlý, jsou biriány, což je jako nějaká řekněme indická verze pilafu nebo risota, a potom jako ikona indického turismu je magi. Což je veliká legrace, protože to, co my tady máme jako takový gastronomický odpad, že si člověk zaleje nudle s nějakou takovou tou jako vomáčkou, ať už sírovou nebo nějakou jinou a bude to přesolený a bude v tom spousta glutamátu, tak to je opravdu uctívaný jídlo na horách. A když jsem se ptala třeba i svých indických kamarádů, co si takhle jako balej, když jdou navíc dní do hor, tak říkali, že vždycky, vždy magi. A magi má dokonce i pomník někde v Ladaku, prostě v jednom z těch průsmyků, který jsou už přes 5000 metrů a je tam napsaná historie a kdy to bylo založené a kdy se to dovezlo do Indie a opravdu jako zatímco tady je to spíš takový buď studentský jídlo nebo jako znouzectnost, tak tam je to takový jako, že jdeme na sněžku, tak tam si dáme a těšíme se na to celou dobu. <laughs> ne. Jo, je, to je prostě Indie, pomník magi, může být, je to prostě země, která je nesmírně svá. E, ještě než zakončíme podcast, tak co alkohol, co indické pivo? Já jsem v Indii teda narazila spíš na víno a e, je to něco, co není moc častý, asi je k tomu lepší. A takový jako svobodomyslnější přístup v té Jižní Indii, která přece jenom je víc třeba tím portugalském a e, křesťanstvím a má takový tím pádem asi trošku benevolentnější vztah k opojným substancím. A potom vymáčal pravda, že jsem pila červený. Jako musím říct, že mě to nijak nenadchlo a spíš i v Indii mimo velký města, jako kdyby to mělo punc nějakého dobrodružství. Tak jako když si člověk nějaký zemi, kde je prohybice větší či menší, jako dá s nějakýma místníma trochu alkoholu a spíš to má takovej ten punc nějaký jako diverzní akce, tak stejně tak jsem měla tenhle ten pocit v Indii. A vlastně, když jsme si čtyři holky dali láhev vína, a to znamená, jako, že ani ne dvě deci každá, tak pak jako holky byly nadšený a říkali, jak jsou prostě na káry a jak to jako psalo a já jsem říkala, no tak to my u nás, když se sejdeme, tak to máme tohle pro jednoho člověka třeba a oni jako jo a u vás tolik, takže jako spíš je to takový, přijde mi, že e, jasně ve velkých městech už funguje naprosto normálně nějaká jako klubová kultura a podobně. Jinak asi není od věci ochutnat, ochutnat třeba víno, nebo s tím pivem nemám tolik zkušeností, ale spíš jako já si myslím, že je škoda nepít ten čaj, že když je člověk v Indii, tak prostě různé variace čaje a prostě je spíš na tom ono to taky nakupne. A tak já to asi můžu potvrdit, že ten čaj je přece jenom lepší, protože když jsem v Indii měl nějaké pivo, třeba mě napadá ten Kingfisher, hmm. což mimochodem i v areoliních, že jo, Kingfisher, co jsou vnitrostátní vlastně letecká společnost, tak tam mi vlastně nabízeli magi, jo, v letadle. Teď mi došlo, jako jak se o tom bavila, a pak jsem já jsem taky v té Indii někde měl. Jasně, vidíš to tam v těch obchůdkách a tak hmm. dál. A vlastně jediné jídlo na palubě letadla bylo magi. Hmm. Ale ten Kingfisher, teda jako známá značka piva, poměrně drahá, plitká, zejména pro Čecha. Hmm. No! Já bych to tady dneska ukončil, protože nás definitivně čeká brzo ještě pokračování tohohle indického podcastu protože, Jak jsme řekli na začátku, uprostřed, tak řekneme i nakonec, Indie je opravdu velmi, velmi komplikovaná země. Hmm. Já ti moc děkuji, že jsi přišla. Taky děkuji, že jsem mohla tady být. A určitě sedneme po druhý a tu Indii ještě dotáhneme, protože jsme neprobrali dopravu, telefonování a spoustu různých věcí, které se cestování týk jako vážou. Hmm. Neprobrali jsme skoro vlastně žádné zajímavosti jako od Kadžuráha po Táč Mahal a tak dál. Takže to nás všechno čeká. A vy jste slyšeli první cestovatelský podcast Kengelo klubu o Indii a můžete se těšit na druhý.